Rozhovory, pohovory číslo 11 jsou konečně tady po dlouhý době, protože jak jsem přestal komentovat ty hry, co jsem odehrál vždycky v tomhle pořadu, tak nebylo moc o čem mluvit. Občas jsem nějaký téma si napsal, jako až na to přijde řada, tak o něm budu mluvit, takže nějaký tady mám, moc jich není. Ale hlavně jde o to, že si připiju na dosažení 500 odběratelů na kanále. A připiju si tímhletím, což je nějaký šumivý víno s krásným názvem Rotkäppchen. Stálo asi 150 korun. Takže jako nějaký úplně skoro nejlevnější, nebo možná úplně nejlevnější. Zavostří se. A uvidíme teda, jestli konečně tam bude vystřelovací špunt, protože minule už jsem to chtěl, nějak mi nedošlo, že bych to měl nějak zjišťovat. Takže to vypadá, že tam asi bude, tak uvidíme, co to udělá. Takže já to jdu rozbalit. Unboxing. No jo, vypadá to, že jo. Punt tam je. Doufám, že si s tím nevystřelím lustr. A že mě to nezleje. Je tohle pojistka, kterou to odjistím jak granát. Je to teda vychlazený. Tak by to nemělo úplně střílet. Neházel jsem s tím. A měl bych si tady nejdřív uklidit. Až to tady vyleju. Abych tady něco počkat. PlayStationový ovladač si dám někam stranu. Tady třeba do tiskárny. Tam bude v bezpečí. A ten tady má nějakou nabíječku. Dám takhle stranou. Do zásuvky to snad nenaleju. Do klávesnice, když tak, to by nebyl problém. A případně na sebe, tady mám skleničku. Jenže když to budu odevírat tady, tak já nebudu mít třetí ruku na tu skleničku. Takže uvidíme. Nerad bych to tam rychle namířil, protože tím udělám víc škody než užitku. No, uvidíme. Jdu na to, zavostři se na tu katastrofu. A, už to leze. Tak se tomu nechce. On se tomu vůbec nechce. Teď už se tomu bude chtít. No, dobrý, dobrý. Nic se neděje. Tak stejně bych to nestihl namířit do té skleničky, takže je to v pohodě. Tak jsem zvědavej, co to bude za chuť, já jako znalec, jo. Nevím, no. Nic extra. A nebo třeba je to nejlepší na světě, že? Já totiž nevěřím tomu, že ty drahý za 9000 budou něco úplně jiného. Kdyby mi to někdo nalil, tak to může pro mě chutnat úplně stejně a podle mě bude teda. Ale na tom špuntu něco je, ještě ze spoda. Nevyhrál jsem tam třeba něco. Je to vzhůru náma. Co to je vůbec? Jaký znak? No. Takže to by bylo. No vím, že to minulý, co jsem si tady odevřel, tak to mi docela chutnalo. A skoro bych řekl, že to bylo nejlepší víno, jaký jsem kdy pil. Což jsem jich teda moc nepil. Ale většinou se mi z nich srolujou ponožky, když se to napiju. A tam toho nejenom, že se mi nesrolovali, ale ještě mi to skoro bych řekl, že i chutnalo. Tohle je takový normální, no. Nic speciálního. Jako, že bych řekl, že je to hnusný, anebo že je to dobrý. Že je něco mezi. No, a já bych se mohl podívat teda na ty témata, co jsem si tady nashromáždil. Já mám první 4 témata, které jsou vlastně jedno.
který se dá shrnout na web, což mám tady nad sebou napsaný. Rovnou to tady mám zobrazený. A to je ten můj web, na který mám seznam všech videí. Protože jsou tady nějaký novinky. A první novinka... Ne, žádná novinka, ta přijde až potom. První téma na webu bude hodnocení. Protože dřív jsem hodnotil hry, tady tím smajlíkem na začátku, že jsem měl 3 smajlíky a první byl, nebo emotikony teda, ten, když byla hra úplně super, jako Gran Turismo tady, bez diskuzí, tak jsem tomu dal palec nahoru, jako úplně super hra. Potom byl smajlík s rovnou hubou, což byla jako průměrná hra, do čehož spadlo většinou úplně všechno. A když to byl úplnej odpad, tak to byl ten zelený smajlík zamračený. Takže to byly takový 3 hodnocení. A měl jsem úmyslně takhle ty jednoduchý 3, aby to bylo jednoduchý a nebylo tam milion smajlíků a bylo to jasný. No ale když jsem se rozhodoval vždycky, co čemu dá, když to bylo jasný, tak to bylo v pohodě. A taky bylo jasný, že většina těch her spadne do toho rovného smajlíka. Ale někdy jsou tam prostě hry, kde to nechci tu hru jako dát do toho průměru, kde jsou všechny i ty docela špatné hry, ale ne úplně odpad. Jako je třeba hra Road Rash na PlayStation. Tak to je docela taková jako dobrá hra. Ale úplně super to není. A když, takže jako, a odpad to rozhodně není. Takže jsem to musel dát průměr. Jenže do toho průměru spadnou i takové hry, které jsou úplně skoro špatné, ale nejsou ještě odpad. A to se mi moc nelíbilo, takže jsem měl z toho takový blbej pocit. Ne, že by jako na tom záleželo nějak. To vůbec. Ale já, když jsem to takhle jako hodnotil, tak jsem se prostě... Neměl jsem tam tu volbu, co bych tam chtěl já dát sám pro sebe. Tak jsem to vyřešil, nebo chtěl jsem to vyřešit tak, že tam přidám další smajlíky, což jde proti té mý ideologii mít to úplně jednoduchý a přehledný. No a přidal jsem tam další 2, takže teď je to jako známky ve škole. Za 1 je pořád palec nahoru, potom je tam ten normální smajlík, to je jako, ne úplně super, ale dobrý, prostě za 2. Za 3 je rovná huba, za 4 je smutný smajlík a za 5 je odpad, zelený smajlík. A do toho se už trefím krásně, akorát už to není tak moc přehledný. No. Takže jsem přemýšlel, jestli to ještě náhodou nezměnit zase zpátky. Ale nakonec to vyhrálo tak, že sice je tam těch smajlíků hodně, nebo hodně, jich tam 5, že jo, 5 známek. Ale já už nemám dilema s tím rozdávat ty známky takhle moc teda. Navíc je to stejně jenom můj pocit, takže to, když něčemu dám odpad, tak to neznamená, že to je odpad. A podle mě to nemůže říct nikdo, jenom tak na tom se může shodnout víc lidí, ale stejně pro někoho to může být super hra. I když všichni recenzenti se pasujou do rolí, jakože tak to je, když jsme tomu dali takovou známku, tak taková hra to je, je to blbá hra nebo dobrá hra. Podle mě to vůbec nejde takhle určit a je to prostě jejich názor, který povyšujou ze subjektivního na objektivní a přitom to podle mě vůbec nejde. Takže to není žádná pravda, že by to takhle bylo. To je prostě můj pocit, jak mně to připadá. A i když je těch smajlíků teda tam víc, takže to nechám takhle, protože aspoň to můžu líp ohodnotit. Líp se do toho trefím. Tak tolik jsem chtěl říct jenom k tomu, jak ty smajlíky se vyvinuly a jak to dopadlo, protože tam byla ještě varianta, že se zase vrátím zpátky k tomu, že by to bylo vlastně jenom rozhodnutí, buď je to super hra pro mě, nebo je to průměr, kam spadne všechno, a nebo je to úplně nehratelný odpad. Jak to původně mělo být. No ale jak říkám, z toho jsem měl takový divný pocity, když jsem to tam nemohl nacpat, nebo ten Road Rash, který jsem neupdatenul vlastně a furt je to průměrná hra. Kdybych to hodnotil teď s těma více smajlíkama, tak bych tomu dal už jako za 2. Jako ten smějící se smajlík. Takže to je hodnocení. Potom, pořád na webu, můžeme zkusit druhý téma webový. A to je, že tady přibylo, co jsem rozehrál. Tady je nový odstavec rozehráno. A já jsem si sice pamatoval, co jsem rozehrál, a ještě jsem to nedohrál a chci to dohrát. Ale furt jsem si říkal, jako, že to tak jako
je na pozadí někde a zapomenu na to, a nebo se už k tomu nevrátím nakonec, i když bych chtěl. Takže by bylo dobré to někam napsat. Tak jsem si to sem sepsal, co všechno jsem rozehrál a ještě nedohrál a chci dohrát. Máme tady Shadowlands. To je úplně nejstarší série, kde jsem se dostal daleko a nevím, jestli jsem se náhodou nedostal do nějakého slepého bodu, odkud už se nedostanu. Protože vím, že to tam bylo těžký a pak už jsem nepokračoval. A těžko se mi do toho bude vstupovat, to je blbý. No. A ještě k tomu potřebuji návod, protože to se bez návodu nedá hrát. A ten nevím vlastně, ten jsem těžko hledal a asi jsem se ho nikam neuložil, takže ho budu těžko hledat znova. A takže to bych chtěl dohrát. No a toho se nejvíc bojím, protože to je opravdu těžký a myslím si, že možná bych se tam mohl zaseknout. Ale to už jsem si myslel několikrát a vždycky jsem pokračoval dál. Takže uvidíme. No. A chtěl bych to dotáhnout, tam už jsem někde u konce. Potom je to Fallout 3, to už jsem dlouho nehrál, ale tam není žádný problém, to jenom prostě si spustím a budu to hrát. Tam mám vždycky takový dlouhý seance, na 8 hodin třeba, takže to sežere dost času, ale mně se to líbí, jako, že mám na to klid, tam na schvál tam nespěchám a to budu hrát ještě hodně dlouho asi, až zase na to přijde řada, protože nechci jenom dojít do cíle, ale chci si tam prostě všechno projít a tak. Nechci si hledat návody na internetu, protože tam mám třeba nějaký úkol, kde mi něco řekli, že mám udělat. Nikam se mi to nezapsalo, takže já už ani pořádně nevím, kde vlastně a co. A už to mám dlouho, ten quest, a nemůžu ho dokončit. Jsem si říkal, že podívám se na internet, jako kde to má být, jak to mám dokončit. Pak jsem si říkal, ne, nebudu se nikam dívat. A nemohl bych se podívat na to moje video, kde jsem si ten quest bral a tam aspoň vědět, co mi to jako říkalo, kde co mám udělat. Teď už bych třeba věděl. Ale i to jsem si zakázal, takže nic. Prostě jako dřív jsem taky spustil hru, žádný internet nebyl a nic, a když byl, tak to tam nebylo napsaný. No tak budu prostě s tímhle questem chodit až do konce, a když náhodou narazím na to, kde to mám potkat nějaký lidi nebo co, a něco s ním mám vyřešit, myslím, že s nějakou rodinou nebo co. A když je prostě nepotkám, tak smůla. No, uvidíme, jak to dopadne. A potom je tady Heroes of Might and Magic 1. Tam už jsem taky skoro na konci, to je asi nejblíž konce, bych řekl, série, kterou tady mám. Myslím, že tam chybí asi dva scénáře. A tam taky, s každým scénářem si myslím, že už mě to dál nepustí, že mě to tam zařízne. A i když je to docela dlouho, to vždycky trvá. A vypadá ten nepřítel jako zlej a silnej a že cheatuje trošku, tak nakonec jsem ho vždycky udolal, takže si myslím, že to taky dám. A to je, ale myslím si, že když potom budu hrát třeba dvojku a trojku, tak u dvojky taky nevím, ale u trojky tu už jsem občas zkoušel znova. A tam si myslím, že tam to nedohraju. Tam mě to zařízne opravdu, protože tam je to mnohem těžší. Ale zajímavý na tom je, že já, jak jsem hrál teďka furt tu jedničku, a pak jsem se podíval na trojku, kterou považuji za nejlepší, s nejlepší grafikou, úplně krásný všechno, tak mi to ku podivu přišlo jako dokonce i vošklivější než ta jednička, protože tam je všechno takový menší. A ačkoliv jsem to považoval za nejhezčí a má to asi víc barev a všechno, tak najednou mi to už nepřipadá v kontrastu s tou jedničkou takový úplně nejlepší na světě. Ale samozřejmě má to tam navíc nějaký funkce, který mi tady chybějí. Například když myslím si, jsem to teď, nebo od té doby, co jsem začal hrát tohle, tak jsem to nehrál. Ale myslím si, že je tam třeba ukázaný, tady mám nějaký hrady, kde můžu nakupovat nějaký vybavení v těch hradech, nebo stavět nějaký budovy. A když tam jednu postavím, tak už tam nemůžu stavět. Ale nějak to není označený v tom seznamu hradů. Kdežto v té trojce, to myslím, označený je. Takže já, když v nějakém hradu něco postavím, tak v tom seznamu hradů už ten hrad není orámovaný nebo něco takového. Takže zatímco tady musím všechny proklikat znova, jestli jsem tam něco stavěl nebo nestavěl, tak v té trojce už je to označený, možná i ve dvojce, nevím. Dvojku jsem nehrál vůbec taky, skoro, asi nikdy. Tak tam už to hned v tom seznamu vidím, že tam ani nemusím klikat a koukat se, jestli jsem něco tam postavil nebo ne, protože už je to vidět v tom seznamu. Takže nějaký vylepšení to má, ale i ta jednička mi přijde, podobně jako potom Gran Turismo, na to, že je to první díl, tak je to neskutečně promakaný. Já bych třeba čekal, že těma dalšíma a dalšíma a dalšíma dílema to bude teprve dokonalý. Ale už ta jednička se blíží k dokonalosti. Což je zajímavý u těchto her. Tak já se napiju.
No, potom tady mám Volkera, to jsem hrál zatím jenom jednou. Nerad bych na něj zapomněl. Protože jsem říkal, že ho chci dohrát. Na Amize jsem ho jednou dohrál. To jsem se právě rozhodl taky. To si pamatuju na té Amize, že jsem to hrál. A vždycky, jak jsem hrál na Amize, to bylo tak, že zapnu Amigu, hodím tam nějakou hru. Chvíli to hraju, umřu. Možná to zkusím znova, umřu. Vypnu a jdu hrát něco jiného. Ale pak jsem si říkal, když jsem tohle tak párkrát udělal s tím Volkerem, že bych mohl zkusit trošku zabrat, snažit se a dostat se dál a třeba to i dohrát. A myslím, že jsem to dohrál ale s kámošem, když jsme hráli oba dohromady, že jeden chodil a jeden zaměřoval, ale to už teďka si nejsem jistý. Vím, že jsme to takhle hráli, ale nevím, jestli to byl zrovna ten případ, kdy jsme to dohráli. Nebo jestli jsem to dohrál sám. Možná sám, nevím už. No tak jsem se začal snažit a podařilo se to. Tak jsem si říkal, když se to podařilo tehdy, jak se to podaří tady. Taky. Jenže bohužel je tam problém s tím lagem, no, jak jsem řešil. Protože v tom emulátoru ono u některých her to nevadí. U stříleček to vadí. Protože já prostě zmáčknu, že chci třeba u střílečky, která letadlovka, který letím raketou do strany a střílím. Takže zmáčknu dolů, že chci dolů. A ono to má zkrátka lag, že já zmáčknu a ono to nic neudělá a až potom to pojede. A i když je to takový neznatelný, tak u některých her to dělá problém. U některých to vůbec nevadí, třeba Adventura tak. Ale u těchto rychlejch her to vadí. A tady u toho Volkera, já tam to ovládám myší ten zaměřovač. A ten zaměřovač má lak. A ono je to třeba, ono to není moc, ono to ani není poznat. Jako když na to někdo kouká, asi. Ale když to člověk hraje, to prostě hejbne myší a vidí, že ono to jako zpomaleně zareaguje. A to je, já nevím, to je ještě méně než půl sekundy. Ono se zdá, že půl sekundy je hrozně velká, nebo jako krátká doba, ale při tom ovládání není. Tam je to prostě znát. Někdy je to možný poznat třeba v grafickém editoru, i na dnešních počítačích, když máte nějaký, když si tam něco kreslíte a je to nějaký složitý efekt, kterým kreslíte, tak nakreslíte třeba takhle vlnovku a ono to jako jede za tou myší až. Tak to je podobný jako tady. No a když já potřebuji zaměřit na něco rychle, a tam se rychle musí zaměřovat na rakety, na nepřátele a na bomby, co mi padají na hlavu a tak, tak s tím lagem je to prakticky nehratelný. Ale je tam právě možnost, o který jsem mluvil, ale od té doby jsem se k tomu nevrátil, pustit si to na místo ve okně, na celou obrazovku a tam ten lag je menší, on je tam furt. Aspoň zkoušel jsem to někdy u nějaký jiný hry, protože to byla právě letadlovka, kde jsem si toho všiml. Že to vůbec nešlo hrát, tam na mě letěla střela, já jsem se chtěl vyhnout, on mě to zabilo a pak jsem se vyhnul, jo. Takže tam jsem to právě zkoušel a zjistil jsem, že když to dám na celou obrazovku, takže je to lepší a dá se to už hrát. Tam se to nedalo hrát vůbec, jo, ten Valkar aspoň nějak šel hrát. Takže že bych to zkusil. Ještě jsem to neskoušel, jestli to opravdu pomůže, taky teďka už je novější emulátor o další verzi. Oproti té střílečce, co jsem hrál předtím, když jsem zjistil, že ten lag tam je. Takže si myslím, že by to mohlo pomoct a pak by to šlo hrát. No a pak ještě se to musím teprve teda naučit a zkusit to dohrát. Takže snad se to povede a uvidíme. No a ještě jako bonus, ten první díl, co jsem hrál, tak se mi seknul. Takže já jsem ho ani nedohrál. Protože tam někde vylez člověk, nebyl vidět, zalez za obraz a já jsem ho nemohl zabít a on tam furt žil, ale nebyl vidět, takže já jsem se nemohl posunout dál, takže jsem skončil. No. A doufám, že tohle se nestane, až se dostanu někam dál. No. Že to byla nějaká výjimka, doufám. To byl Volker. Já ho zapiju teda. Doplním. Z dálky, aby to bylo vidět. Trošku. Je to skoro průhledný, skoro jako voda. O, trošku do žluta je to. To vidíte celý do žluta i se mnou, ale já to vidím skoro. O, trošku do žluta je to. No. No a nová série, teďka úplně nejnovější, kterou, myslím, dohraju jako první z těchto všech, je Gran Turismo. Jsem na to dostal hroznou chuť, protože jsem to viděl u retrohráče, tam hráli Gran Turismo, myslím, že 3, na PlayStationu 2. Tak jsem dostal strašnou chuť si to zahrát. A přece to nebudu hrát jen tak, rovnou s tou nahrávou video, ne.
Tak jsem si to pustil na PlayStationu právě, tam jsem hrál, jsem měl PlayStation jedničku reálnýho, tam jsem hrál jedničku a dvojku, což jsou podle mě, aspoň jak si to pamatuju, úplně stejné hry. Akorát, že ta dvojka má třeba víc aut a víc nějakých možností, ale jinak je to to samý. Aspoň tak si to pamatuju. Nevím, jestli je to pravda, to zjistím, až to budu hrát. No a samozřejmě to byla super hra. No a teď se přesvědčuju o tom, že je to opravdu super hra. I teďka. Baví mě to, perfektní je to. Takže už jsem se dostal dost daleko. Myslím si, že to brzo dohraju, už mi tam zbývají asi 4 závody. Ještě mám jedno video nahrané, který jsem teďka ještě nevydal, ten 5. díl. To jsem snad hrál včera, myslím, nebo ne včera, ne, převčírem. A ono to má vždycky, já nevím, 15 giga, pak to přes noc nahrávám na YouTube. To je pekelný. No a prostě, jsou tam sice nějaký jako nedokonalosti, ale spíš než v tom hraní bych viděl ty nedokonalosti třeba v tom menu a podobně. Ale co mě překvapilo, že já jsem jako první spustil verzi pro USA a ta je trošku odlišná. Ne teda tou hratelností a tak, aspoň tam to nejsem schopen rozlišit, ale tím nějakým zpracováním, tam třeba hlavním, když se spustí ta hra, tak se tam neukáže takový to klasický varování, aspoň myslím teda, abych zase nekecal. Jsem to spustil vlastně asi jednou, takže, ale neviděl jsem to tam. No, můžete si to ověřit, když si pustíte první díl, ten je právě z té USA verze. Tak já vždycky, když jsem spouštěl na PlayStationu hry, tak se tam objeví takový to varování proti pirátům, taková ta zelený text s těma dvěma čárama. Tak to tam myslím nebylo. Ale v té palové verzi, v té pro Evropu to je. Ale když se spustí ta hra, tak tam je třeba přejmenovaný menu. Tam bylo, myslím, nějaký simulační mod, byl hlavní menu pro tu hlavní hru, kde se hrajou ty šampionáty. Ale když se pustí ta evropská verze, tak tam je Gran Turismo, se to jmenuje. Jako já vůbec nechápu, proč tohle to přejmenovávají. Proč to musí být simulation pro USA a pro Evropu je to Gran Turismo. To je nesmysl. A nebo vpravo nahoře je vždycky taková šipka, pokud tam máte jednu stránku a chcete se přepnout na další. Tak v této evropské verzi je tam taková hnusná šipka. A v té USA verzi je tam normálně pěkný název Next. Je to takový hezčí. Takový maličkosti, úplně nepodstatný. Ale zase na druhou stranu ta USA verze byla nějaká verze 1.1, myslím, nebo 1.2 dokonce. Takže je to možná nějaký upgrade, kdežto ta evropská, nevím, co je to za verzi, to je možná nějaká začátečnická, nějaká první možná, tak třeba takhle vypadala i ta USAcká. A až potom, když ji upgradeli, tak to třeba vylepšili, jo. Takže kdo ví, no. Každopádně hrozně vymakaná hra. Čekal jsem, že tam těch aut bude víc, pamatoval jsem si to trošku větší, jako košatější. Těch aut je tam docela málo, ale to vůbec nevadí podle mě. Aspoň v tom není chaos a dokáže si to člověk tak nějak jako představit a obsáhnout to, co tam je. V těch posledních Gran Turismech tam člověk vůbec jako se úplně ztratí. Tam je prostě všechno. A grafika je parádní. Ještě tam je prokládaný režim, že to má mít vyšší rozlišení, to na tom emulátoru bohužel vidět není. Je to poznat jenom, že je to takový zubatej obraz trošku, když se rychle pohybuje. Takže na tom CRTčku, na tom monitoru, nebo monitoru, no. Na monitoru taky, no. Bývaly monitory pro PlayStationa. Nebo na té televizi. To vypadalo líp. Ne proto, že by to byla ta televize. Jako kvůli tomu CRT. Ale kvůli tomu, že ten prokládaný režim tam prostě zkrátka fungoval jinak. Jo. Protože tam prokládaný režim funguje tak, že to vykresluje ty čáry toho obrazu a z toho se složí ten obraz. Ale prokládaný režim funguje tak, že ty čáry ukážou vždycky sudý čáry a potom lichý čáry. Jsou to jako takový dva obrazy a se to střídá sem tam. Vždycky jeden snímek tak, druhý snímek tam. No a na monitoru tady v emulátoru to nedělá, ale tam se to splizne dohromady. Takže to vypadá spíš hůř. Takže to nejde nasimulovat. I když možná nějak by to nasimulovat šlo, nevím. Takže super hra.
Těším se, až to dohraju. Teďka mě tam čekají ty závody, který je třeba 300 km závod. To bude sranda. Ale co si pamatuju? Já si pamatuju teda, jak jsem to hrál, takovýhle dlouhý závody. Šlo to, vyhrál jsem. Tehdy. Ale já si tam pamatuju, že se mi sjížděly pneumatiky. A jsem zvědavý teda, jestli tady to bude taky, v té jedničce, protože mě se ta jednička a dvojka pletou dohromady. V té dvojce to bude určitě teda. A tady zatím, já už jsem to skoro dohrál, už mi zbývají, jak říkám, 4 šampionáty. A ještě tam nebylo vůbec to sjíždění pneumatik. Takže jestli třeba v jedničce to vůbec nebude. A nebo jestli to bude teďka v té poslední licenci, kterou si musím vjet, abych mohl jet ty poslední 4. Tak jsem na to zvědavý, to mě docela zajímá. Jestli to tam vůbec bude. A zase, stejně jako u toho Heroes of Might and Magic jedničky, mě tohle překvapuje, jak je to propracovaná, pěkně hratelná, super hra. Ta fyzika tam, všechno. Každý auto se chová jinak, každý ten náhon toho auta má jiný vlastnosti. No prostě je to překvapivý. Je to první díl. Já jsem se ještě díval na Wikipedii, co ten Polyphony Digital, ta firma, co vyrobila Gran Turismo, dělali předtím. Protože mi přišlo divný, že by to byla jejich úplně první hra. Samozřejmě první hra to pod nich není. Ale předtím dělali jenom jednu hru, která měla 2 díly. Taky nějaký závody něčeho někde, to jsem moc neskoumal. A zkrátka jedna hra, která měla 2 díly. A potom udělali Gran Turismo. I tak je to hrozně překvapivý, že je to tak vymakaná hra. Ani ty textury tam neskáčou šelijak, jako má PlayStation ve spoustě her. Je tam udělaný to, že on je to nějakým tím zaokrouhlováním, že tam nemá desetinný čísla nebo co. Přijde nějaký divný, jestli to tím vůbec bude. On to každý opakuje, ale to neznamená, že je to pravda, že jo, že to může být úplně něčím jiným. Ale je to vidět ve spoustě her, že ty textury třeba na zdech nebo na podlaze, když se pohybujete někam, tak oni tam různě tak jako skáčou. A to tady u toho Gran Turisma není. A přitom je to první díl, abych čekal, že to vymakají nějakým dalším, jo. Takže i tohle pořešili. No je to prostě super, no. Asi nemůžu pomoct, je to super hra. Perfektně se to hraje. Vždycky, když přesednu do jiného auta, tak člověk si říká, jo jasně, tak tady ty závody už jsem odjel, už je to úplně v pohodě, už mě nemá co překvapit, že jo. Takže tamhle potřebuji jiný auto, jak si koupím jiný auto, jenže ono je to jiný auto. A to už jede úplně jinak. Takže zase musím tam hodinu jezdit, než se s tím naučím to ovládat. Pak to vytuním a zase to jede jinak. Takže tohle to je prostě super. Jo. Že to není, že se to naučím na začátku a pak už to umím. Ale pořád se musím vlastně učit. Pak přesednu zase do toho starého a musím se učit zase to starý, jo, co už jsem uměl předtím. Je to paráda. A úplně se mi tam líbilo to. Já nevím, to bylo, myslím, to ještě asi není zveřejněný. To je asi v tom posledním dílu, myslím. Jsem tam koupil, vytunil jsem tam na max nějaký auto. A ono chytalo druhý dech. To bylo úplně nejlepší. Protože to jsem rozjel, nebo to bylo v tom čtvrtém dílu možná, já už nevím. Ale to se mi hrozně líbilo. To bylo normální auto, normálně jelo, nadupaný jako blázen. Jsem to chtěl vytáhnout na 1000 koní, ale bohužel se nezadařilo. Ale skoro. No a když už to člověk roztáhnul někde na nějaký rovince, nad 6000 otáček, tak najednou to chytlo druhý dech. Ano, mě to rozjelo, ty otáčky se rychle začaly zvyšovat ještě vejš. A strašně rychle to zrychlilo. To bylo úplně geniální. Já nevím, tohle jsem v žádný další hře už nikde nezažil, nevím. Ty hry jsou prostě... Mně to přijde, že ty novější hry se tak jako zprůměrovaly, že do jednoho takového balíku neforemného. A nic, no. Ale možná si to jenom představu, třeba takový Assetto Corsa, to jsem nikdy nehrál, to je prej hodně reálný simulátor, tak tam třeba budou taky nějaké jako věci, jo. A třeba tohle taky není vůbec reální, ale je to prostě věc, která, o který tady mluvím, jo. Mluvím tady o Assetto Corse, nemluvím, jo. Takže i když to není reální třeba, a já si myslím, že takovýhle věci jsou reální v těch motorech, jo, jak dosáhnou, a jo, ostatně jsem jezdil na motorkách, v autech a všechno, tak tam jsou takové věci, dosáhne to nějakých otáček, tam to získá prostě teprve ten ideální točivý moment, kde to získá tu maximální sílu, nebo naopak v těch nízkých otáčkách a pak už to nemá smysl vytáčet. Takže i když třeba tady u toho auta to byl třeba nesmysl, anebo to bylo reálný, kdo ví.
Tak to bylo super. Takže to je parádní věc, no. Že takovýhle věci se tam dají dělat. Ale jak jsem říkal, dá se v tom udělat i nesmyslná věc, protože když jsem to hrál kdysi na tom PlayStationu jedničce, tak jsem se tam vrtal v motoru a v nastavení těch stabilizátorů a pérování a všeho. A pak jsem to tak rozvrtal, že se s tím nedalo jet. Ale ne, že by se s tím nedalo jet reálně. Jako nějak, jakože to blbě nastavím. Ale úplně nereálně se s tím nedalo jet, protože jsem jel, zatočil jsem úplně normálně do zatáčky a to auto se postavilo na dvě kola a jelo takhle po dvou. Otočilo. Zatočil jsem na druhou stranu a otočilo se na druhý dvě kola. Takže se to dalo úplně nereálně rozhodit. Ale tak to chápu, že asi nemohli jako obsáhnout všechno to nastavení tady v tom. No. No ale tohle se mi prostě hrozně líbí. No. Taky, že když si koupím Wayfuk, takže to má jiný zvuk. Já to teda moc neslyším, to si spíš pamatuju z toho PlayStation 1, že tam, když si člověk koupil jiný Wayfuk, tak to mělo jiný zvuk. Ne úplně nějaký radikální, ale bylo to poznat. Takže zkrátka perfektní hra. Jediný, co tam jde asi jako kritizovat, nebo to asi taky nejde, no, na tu dobu, že je tam málo těch tratí docela. A zase je tam zajímavá věc, že já, když jsem ze začátku ještě měl slabý auta a jezdil ty začátečnický nebo lehčí závody, takže když tam byly ty tratě pod mě v tom Japonsku nebo kde to je, kde tam je to přes město a jsou tam ty betonové mantinely, tak ty mi přišly úplně jednoduchý, protože tam jsem jel furt na plný plyn, opřel jsem se o ten mantinel a všechno jsem projel. A bylo to v klidu. Nic se mi nemohlo stát. Ale tím, jak jsem získal ty nadupanější auta a vytunil jsem je, tak najednou tyhle ty tratě, které byly úplně v pohodě a nikdo tam proti mě neměl šanci, tak pro mě začínaly být těžší a těžší a najednou jsem je ani nevyhrál třeba. Třeba jsem dojel poslední. Protože jak se to mění zkrátka. A ty auta, jak jsou rychlejší, tak jsou méně ovladatelný a musí se dávat víc pozor a víc se to umět. Tak najednou jsem to méně uměl. A bylo to těžší než ty, co byly těžký předtím. A ty mi zase přišly lehčí. Takže tohle to všechno, já nevím, jestli to někdo takhle plánoval, nebo jestli to vyplynulo nějak samovolně. Tak je zajímavý, že tohle se tam promítne a tohle se tam stane. Zkrátka ta hra od začátku do konce není stejná, i když je to furt ježdění autama. To je na tom úplně úžasný. Takže je prostě geniální hra. No, to jsem se trošku zasek u Gran Turisma. A to byly teda všechny ty verze, co jsem rozehrál. Všechny ty verze, no verze her. Všechny ty hry, co jsem rozehrál. Doufám, že jsem na žádnou nezapomněl. Jestli jo, tak budu rád, když mi nějakou připomenete, kterou mám rozehranou. Chtěl jsem jí dohrát a nemám jí tady v tom seznamu. Myslím si, že brzo z tohohle seznamu zmizí to Gran Turismo, který dohraju. Aspoň si myslím. Potom jako druhý rychle zmizí Heroes, protože ten už je úplně u konce. No a pak tam zbyde Shadowlands, to nevím, jestli se tam nezaseknu. Fallout, ten tam bude rozhodně asi navždy, protože to, tam jsem asi ve čtvrtině mapy, ani ne. No tam nevím. Tam i když dohraju hlavní příběh, tak tam bude dělat furt něco asi. Ale i když nevím, no, jestli tam budou další questy. Dohraju příběh a pak tam budu chvíli bloudit, ale to je na dlouho. A když už tam nebudou žádný questy, tak asi pak to ukončím, no nějak. Nevím, no, nevím, kdy to ukončím. Ale než dohraju ten příběh, já po něm cíleně nejdu, takže to stejně bude trvat dlouho. Volker, tam to by šlo dohrát rychle, pokud ten lak tam nebude takovej velký. Tak a podaří se mi to dohrát, tak to by taky mohlo zmizet rychle. Ale bude to chtít asi trénink větší, protože já jsem se dostal do druhého levelu nakonec. Skoro nakonec, a mně se to tam seklo před tím bosem. Ale čekal jsem to teda popravdě jednodušší, než to bylo. No a Gran Turismo bude pryč hned.
si myslím. A přibyde tam, si myslím, teďka mi připomněl jeden v komentářích v GTAčko dvojku. Já jsem původně ještě před pár lety chtěl, vlastně to platí doteď, odehrát všechny GTAčka. Jsou hrozný názvy, Gran Turismo a GTAčko, se to nemůže jmenovat nějak jinak, aby si to člověk neplet. Takže to GTAčka, chtěl jsem odehrát všechny GTAčka dokonce. Kvůli tomu jsem si koupil GTAčko 5, který bylo zrovna v nějaký akci za 300, jenom tak si říkám, tak si to koupím. Tak jsem si to koupil, nainstaloval jsem to a ani jsem to nespustil. A zase jsem to smazal, protože jsem pak potřeboval místo, asi po půl roce. Ale jenom tak do budoucna jsem si to koupil, no. To už vyjde GTA 6 zatím, než já se k tomu dostanu určitě. Každopádně stejně ta dvojka se mi líbila nejvíc. No, z těch 2D, z těch jedničky a dvojky vlastně a těch datadisků. Takže na tu se těším. A hlavně ta perfektní muzika tam. To je úplně geniální to rádio, co tam je. Já jsem si to stáhnul i extra, poslouchal jsem to v autě a všude. Bohužel teda jenom v kvalitě 22 kHz, což je takový jako z trubky trošku, když to poslouchám. Ale to je úplně geniální, kdyby takovýhle rádio existovalo v reálu, tak ho poslouchám furt. Já jinak rádio neposlouchám, protože to, na to nemám nervy. Já nevím, jak jsem dřív mohl poslouchat rádio. V práci jsme ho poslouchali. Poslouchali rádio Beat. Ale ty reklamy, to mě úplně zabíjí. To je úplně strašný. A navíc to, že tam běží furt nějaký 3 písničky dokola. Ty samý. To, na to už opravdu nemám nervy, takže neposlouchám žádný rádio a když ho někde slyším, tak musím utíkat pryč. To není tak jako, že bych jako nějak ideologicky si řekl, že rádio je pro blbce a nechci ho slyšet, ale mě to opravdu rozčule a nemám na to zkrátka nervy. Takže GTA, dvojka, rádio je perfektní, muzika super. A podle mě nejlepší, no nemůžu říct nejlepší díl z GTAček, protože za prvý. Trojka je super. Zase. Lidi říkají, trojka byla super, dneska se to nedá hrát. Nesouhlasím, mně se trojka líbí, já jsem ji dohrál. Mám tady let's play na to, je to super hra. Nemám k tomu nějaký extra výhrady. Líbilo se mi to víc než ten další díl, který je vlastně trojka, ale teď nevím, jak se to jmenuje. Vice City. To bylo takový přebarvený, divný. Ta trojka se mi líbila víc. Potom byla čtyřka. To jsem hrál asi tak 15 minut. S nějakým rusákem tam chodím a měl to pěknou grafiku. Perfektní. Vůbec mi to nestíhalo. A já jsem s tím někam dojel, tam jsem zaparkoval, něco jsem tam udělal. Vypnul jsem to a už jsem to nikdy nezap. Takže na to jsem docela zvědavý. Ale počkat, to je čtyřka. Co to sakra bylo? To nebyla ani čtyřka. To zase tam udělal nějaký divný číslování, že jo? Protože pak byl San Andreas. To nevím, pětka to nemohla být. No nevím, zkrátka s tím rusákem to bylo tohle. Pak byl San Andreas. To zase všichni, já nevím, já jsem nějaký nekompatibilní s tím světem, nebo já to nechápu. Všichni říkají, že nejlepší díl GTAčka byl GTA Andreas. A zase, já když jsem to viděl, hrál jsem to taky jenom 15 minut, nebo já nevím, možná díl trošku. Ale mně to přišlo, že to má strašně hroznou grafiku, hrozně horší než trojka snad. A že tam chodím s nějakým repovacím černochem, to mě vůbec jako nebere. A vůbec mě to jako nebavilo. Předpokládám, že kdybych to hrál díl, tak jako spousta lidí se asi neplete, že to bude asi dobrý díl. Jo. Ale mě takhle na první pohled to nebavilo vůbec. Vůbec mě to nezaujalo a spíš mě to odpuzuje. No a potom je teda ta pětka. Tam mě zase vadí to, že to je zase rozdělený na 3 postavy. Já nevím, proč pořád musí vymýšlet něco novýho. Matej GTAčko, dobře, daj to do 3D. To se ku podivu povedlo. Asi to dává smysl, jo. Když je to takováhle akce a pak to dá do 3D, tak to je asi jenom upgrade. To je jedna z mála her, kde to 3Dčko dává smysl, to předělání.
I když ona i jednička byla 3D s 2D s prajtama těch aut, protože ty budovy byly 3D. Ale jako samozřejmě nebereme to jako 3D. A zase tam musí něco vymýšlet, nějaký novinky. Proč pro boha tam furt vymýšlejí nějaké rozdělení na tři postavy, jednoho magora, jednoho nějakým kravaťáka, druhého, třetího, já nevím, to ani nevím, kdo je. Proč? Proč furt něco novýho? Prostě udělám jiný město, jiný zasazení někam, jednu postavu. Proč tam nemůže být furt ta samá postava třeba? To mi taky není jasný. A jenom to udělat líp to, co bylo udělané blbě. To vylepšit a ostatní nechat. Furt tam vymýšlí nějaký voloviny. Nevím, já to nechápu. Takže tohle všechno bych chtěl zahrát, i ty díly, které mě odrazují, protože já k tomu můžu mít nějaký antipatie, že se mi tam nelíbí Černoch, který tam repuje, nebo on tam asi nerepuje, že jo, ale prostě nějaký ej, niga, tyhle ty gengy, mě vůbec nezajímá tohleto. Jak si nějakého normálního člověka, nějakého anonymního, který ani nemluví. Jako v trojce, no. Ale přesto si to chci zahrát. A přesto si to chci jako zahrát a najít na tom to dobrý. Ne se tomu posmívat, nebo ukazovat, to je blbý a takovýhle. Prostě nějak na to přijít a zjistit, třeba mě to začne bavit a třeba zjistím, že ta San Andreas, má to vůbec nějaký číslo? 4,5, nebo to bylo spíš předtím podle té grafiky, bych řekl. No. Tak třeba mě to začne bavit a třeba na tom objevím něco, co mě zajímá a třeba to bude nejlepší GTAčko najednou. Ale kdybych si měl GTAčko nejlepší, který mě bavilo nejvíc, tak jako vlastně nemůžu říct, když jsem pětku třeba vůbec nehrál, ani jsem ji nespustil, tak z toho se mi líbí ta, nebo líbila ta dvojka a potom ta trojka. Takže asi takhle. No. Takže to byly GTAčka, který se tady objeví, dvojka. To dohraju asi... Rychle asi ne, ale... Asi to dohraju. Myslím, že jsem to dohrál. Dřív. A ještě je tam jeden rozdíl, že u té dvojky... Já jsem to hrál na PlayStationu kdysi. Tak jako všechno dobrý, super, super hra. Ale pak po několika letech jsem to viděl někde na PCčku. To jsem snad ani já nespustil, jsem někde viděl jenom. A tam je to o mnoho lepší. Takže já to budu hrát určitě na PCčku. Jako PC verzi budu hrát. Spousta efektů navíc, lepší rozlišení a tak. Ne jenom lepší rozlišení, ale i ty efekty. Když tam třeba odbouknu nějaký auto, tak se tam objeví ten bonus, kolik za to dostanu, já nevím, skóre nebo čeho. A ty světelné efekty, když tam jezdí policajti, jak blikají těma majákama a tak. Tak to vůbec na PlayStationu není. Takže na tom PCčku to vypadalo mnohem líp. Takže určitě budu hrát PC verzi. Zkusím si najít nějaký hack na širokouhlej obraz, protože předpokládám, že to tam nebude, teda v základu, ale kdo ví, třeba už jo. A možná češtinu zkusím, ale tu jsem zkoušel i v jedničce a to bylo strašný. Takže nevím, jestli se k tomu odhodlám. Uvidíme. Takže to bylo, co mám rozehráno. Takže to bylo hodnocení rozehráno a teďka ještě další dvě témata. Já jsem myslel, že jich bude málo, já jsem probral teprve dvě, jo. No, to mi to víno ani nevíde, kolik toho mám. No už málo. Půl flašky. No to vyjde. Takže další. Další tady máme, nevím, jestli mám začít tím jedním nebo tím druhým, co tady máme. Začneme tímhle, tady tím. Podporou. Podpora a odměny, to jsem změnil. Tady jsem původně měl odkaz, že si na to člověk kliknul. Odemřel se tady takový... čtverec, černý, tam byly tři odměny, které si můžete vybrat, zaplatit, objednat si hru na přání nebo podpoření nějaký hry a tak. Takže to jsem změnil na Notreon. Když si na to kliknu, tak počkáte, zahodím tady ten obal od toho vína. Tady
vadí na kabel od myši. Tak se dostanete na stránky Notreonu. Jsou stránky, které jsem naprogramoval kvůli něčemu, co tam ještě není vůbec. To si povíme za chvíli. A je to vlastně úplně to samé, jo? Takže vůbec nic se nezměnilo. Zase jsou tady tyhle ty tři odměny, které si můžete vybrat. A když, akorát je to takový jako ucelenější. Takže ve smyslu, že se nic nezměnilo, stejné odměny, když si kliknete tady na to, na ten bronz, odměna typu bronz, tak za to, když podpoříte tady 30 korun, tak dostanete odznak ve videu, to je tady pod kamerou, to je vaše přezdívka, nějaká schopnost a ještě si do poznámky k platbě můžete napsat to zvýhodnění platformy, to znamená, kterou platformu budu častěji šlosovat na konci každého videa a ze který potom bude další hra. Tady si můžete ještě kliknout dole na popis odměn, aby tady jsou detailně popsané, jako co ty jednotlivé odměny v těch levelech, co si můžete vybrat, co znamenají a jak se s nima zachází. Takže pokud chcete jenom zvýhodnit platformu a mít odznak ve videu, tak stačí tady na to kliknout a tady zaplatit přes ten QR kód. Pokud nechcete platit přes QR kód a zadat to ručně, tak tady máte údaje pro ruční zadání. A do poznámky samozřejmě napíšete tu platformu. Takže to je úplně stejný, akorát je to přes jiný stránky. Ale jiný je to, že když se tady zaregistrujete, přihlásíte a potom na to kliknete a zaplatíte, tak potom se vám tady označí po nějaký době. Jo? Jako zaplatíte 30 korun a třeba za druhý den, nebo jestli máte FIO banku, tak třeba za 5 minut se vám tady označí, pokud budete přihlášeni, že jste zaplatili tuhle tu úroveň. Stejně tak tady s těma dalšíma. A pak to jde využívat k tomu, že já pak tomu vidím v seznamu, když já se přihlásím a uvidím, kdo mě tady podpořil, tak tady celkově uvidím, kolik měsíčně to dělá a kdo mě podpořil a můžu vám tam třeba něco napsat a nebo prostě jednodušejc vidím, kdo to udělal. Kdežto, když mi to pošlete jenom normálně tím bez přihlášení, tak mi přijde platba na účet a vlastně nevím, kdo to poslal, že jo, musíte tam napsat přezdívku a tak. Když to tady, když se zaregistrujete, vyplníte si profil, tam přezdívku a tak, tak vůbec nic takového nemusíte psát a hned to vidím. Další věc je, že tady můžete začít odebírat tenhle ten projekt na tom Notreonu. Je vidět, že tady je zatím 0 odběratelů, což ve skutečnosti nic nestojí, můžete se zaregistrovat a začít odebírat, nemusíte nic platit. A nic to ani nedělá, jo. Jenom když se přihlásíte, tak potom v seznamu odebíraných projektů vidíte tenhle. Takže ho nemusíte někde hledat, nemusíte chodit tady na ty stránky a tady na to klikat. Tady. Ale prostě přihlásíte se sem, kliknete si na seznam odebíraných projektů a vidíte tam to, tady to. Jo, takže tím se tam dostanete. No a to je vlastně všechno, jo. Jenom že se to změnilo z tam toho. Tam byly taky 3 volby takhle, jak zaplatit. Tak se dostanete na tenhle web a můžete zaplatit tady. To je vlastně celý. Navíc vám to ještě dává možnost toho, že si tady můžete, když se teda zaregistrujete a přihlásíte, tak si můžete založit svůj vlastní projekt, to je už úplně mimo retrohry a mimo všechno. A vybírat si tam peníze na svoje věci, zase, jo, jak chcete. Doporučuji si přečíst tady otázky a odpovědi, které jsem sepsal. Je to web, který je vyrobený ve smyslu maximální svobody, že vás nijak nesleduje, nic po vás nechce, žádný poplatky, nic. Co si tam dáte, to tam budete mít, co s tím uděláte, to s tím uděláte. Jo? Takže záleží na vás. Nebo nemusíte dělat nic, jo? Nemusíte tam vůbec chodit. Jo? Protože tenhle web je jenom takovej, jako, taková nástěnka a přes ten nejdou ty platby. Jo? Na tom je jenom napsaný, kam ty platby máte poslat. Takže to není tak, že by ten zákazník nebo podporovatel
platil třeba na můj web, někam na můj účet a z toho účtu to šlo na ten váš účet, když tady vybíráte na něco. Ne. To jde přímo na váš účet. Takže je to jako, kdybyste někam na svůj web napsali, na tohle číslo účtu mi napište, nebo mi pošlete tuhle částku a za to dostanete tohle, tak abyste to nemuseli psát. Tady si to vyplníte do projektu a máte to tady napsané. Tak, není tam sledování žádných, jak říkám, tady otázky a odpovědi. Žádných přístupů, nesleduju, kolik lidí tam založili projekty, kdo to založil, jestli tam dal něco legálního nebo nelegálního. Není tady ani vyhledávání projektů, takže nemůžu si vyhledat cizí projekt. Najdu ho jenom tak, že někdo na něj dá odkaz, třeba ten majitel. A nebo že si tady doplní tady to číslo, jo, třeba 5 a, nebo 150 a náhodou to trefí na nějaký zveřejněný projekt. Ale jinak tady nejde vyhledávat. Jo. Takže je to zkrátka maximálně svobodný, bez nějakého sledování, zjišťování statistik a kdokoliv, kolik lidí na co kliklo a nic prostě. No, takže to by byla ta podpora, která vlastně, kde se nic nezměnilo a už o tom mluvím 10 minut nebo kolik. Akorát je to na jiném webu. No. A pro mě pohodlnější, je to lehčí jít, upravím, změním nebo vidím, kdo podpořil co. Tak to by byl Notreon. Nenapadl mě lepší název a pak jsem si řekl, že na názvu vůbec nezáleží, takže prostě nějak jsem to nazval a hotovo. No, potom je tady projekt C64. To, o tom jsem jednou mluvil v nějakých rozhovorech, pohovorech, že bych chtěl udělat. A dneska jsem to dokončil, teda, když už se blížily ty rozhovory, pohovory 11, tak aby to tam bylo, aby to začalo. A když to odebřu, tak je to zase na tom Notreonu. A je to tentokrát jiný typ projektu, než že se vybírá měsíčně. Tady se vybírá celkově, takže něco jako Kickstarter. A projekt 64, tady vidíte, že jsem to já. Vždycky u toho projektu je e-mailová adresa, kdo to založil ten projekt, kdo to provozuje. Je to ověřená adresa, takže víte, že opravdu tenhle ten člověk, kdo má tuhle adresu, tak to založil, aby se někdo nemohl vydávat za někoho jiného. A je to projekt 64, na který chci vybrat 6000 korun přibližně, nevím, jestli to bude stačit, nebo jestli to bude moc, málo, nevím. Je to takový odhad. Když tak to můžu, když tak kdykoliv upravit. A tady je napsáno, co to vlastně znamená. Cílem je vybrat dostatek peněz na pořízení počítače Commodore 64, kazetová mechanika, disketová mechanika, CRT televize a joystick. Možná jsem na něco zapomněl, snad ne. Samozřejmě nějaký kazety, diskety a maličkosti. Pokud se to povede, natočím videa o jeho rozbalení, zapojení, zprovoznění a spustím na něm nějaké hry. Včetně rozbalení, myslím toho, že mi přijde balík a i ten balík, než ho rozbalím a než vůbec vím, co mi v něm přijde, třeba cihla, tak i to natočím. Aby jsme to tak jako společně otevřeli a zjistili, co nám přišlo. A potom, až to všechno sestavím, zprovozním, zahraju, natočím z toho nějaký let's play a tak, tak potom ze všech těch podporovatelů, který na tohle pošlou peníze, jestli se vůbec někdo najde, vylosuju jednoho a tomu to celý pošlu zadarmo. Abych si jako od vás nebral peníze, jako abyste mi zaplatili, abych měl Commodora a pak byste mi mohli zaplatit něco jiného, že jo, a pak třeba, já nevím co, dovolenou byste mi mohli zaplatit, jo, tak. Takže to prostě jenom seženu, dám dohromady, natočím z toho videa, no a pak někomu z vás to vylosuju a pošlu vám to a budete to mít. Protože já, jako můj cíl ani není to tady někde schraňovat, jo, protože jako upřímně, kdybych chtěl nějaký Commodore 64, k tomu tady ty věci a mít to tady, abych si na tom hrál, nebo to měl jako sběratelský předmět, nebo jako cokoliv, tak prostě těch 6000 vemu a koupím si to někde. Na tom nic není, že jo. Na tom nemusím dělat takovýhle obstrukce. Ale tohle mi přijde zajímavější, že se na to prostě složíme, každý dá pár korun, budeme to vybírat 10 let, že jo. Pak o tom natočím pár videí, uvidíme, kdo nám poslal cihlu, kdo ne, jestli to funguje, jestli ne.
No a pak někomu to pošlu zase, abych měl místo třeba na další projekt, jestli nějaký bude. Jo. Protože já bych to ani neměl kam dát, jo. Já nevím, tady, už teď tady nemám místo a bych to dal na půdu, k čemu to tam bude. Abych si to schraňoval a pak na tom viděl dvojnásobek třeba, až to, já nevím, zdraží. Jo. O to mi nejde. Jde spíš o tu zábavu. Dát to dohromady. No. Takže zase tady můžete dát začít odebírat, tím pádem se dostanete do toho seznamu odběratelů zadarmo, když jste zaregistrovaný. Což, jak říkám, téměř k ničemu není, ale můžu vám třeba potom poslat zprávu, jak to vypadá, všem těm odběratelům. No ale můžete tady dát příspěvek třeba za 100, za 250, za 500, podle toho, jak chcete, nebo nechcete. Můžete dát klidně i víc, jo. Tady to není omezený, když si dáte podpořit, já nevím, za 100 a pošlete 5000, tak se vám automaticky přiřadí odměna za tu největší částku, ale mně přijde 5000, jo. Takže není to omezený jenom tady na ty částky, které tady jsou. No a až se to vybere, jestli se to vybere, nevím. Zkouška prostě. Tak bych to začal pořizovat někde, možná bych to začal pořizovat i dřív, protože teďka jsem koukal zrovna na eBay, někde byl nějaký Commodore docela vybavený za 2500, něco takového. Takže tím by byla vlastně polovina už hotová, ale to se nestihne, jo, takže ale třeba se najde jinde. No. Potom na Aukru jsem viděl sami strašně drahé věci, takže se mi zase nechce do toho dávat úplně. Nebo jako, i když to nebudou moje peníze, tak se mi za to nechce platit, ani 20 tisíc, jo, takový nesmysly. No. Potom bych chtěl ještě doprogramovat právě, což je to, o čem jsem mluvil v nějakých rozhovorech, pohovorech, tady nějak pod kameru nebo nad kameru, nebo já nevím kam, nějaký ukazatel, kolik už se vybralo a kolik se ještě má vybrat, jo, to tam bude x let asi, než se to vybere. A to tenhle web ještě neumí, jo, ale právě to byl takovej jako cíl, nebo to jsem chtěl udělat, abych si sem nad kameru nebo pod kameru dal nějaký ten ukazatel, kolik se vybírá. Nechtěl jsem používat žádný cizí služby, které zase sledují lidi. A ani ne kvůli tomu sledování, a že je to komplikovaný a ani to nejde a je to hnusný a všechno možný. Takže abych si to udělal podle sebe. A abych si to udělal podle sebe, tak jsem musel naprogramovat tenhle web. Tak jsem ho naprogramoval, ale ten ukazatel tam ještě nemám. Jo. Takže ten ještě musím doprogramovat, dát si ho někam sem a bude teďka pod každým videem. No, v každém videu, kde se bude asi snad postupně střádat a třeba někdy se to vybere. No, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. No. A jak říkám, nevím, nakolik to celkem vyjde, tohle je takový odhad. Kdybych to pořizoval na Aukru, tak toho stačit nebude. Když to budu pořizovat přes eBay, tak by to stačit mohlo. A nevím zase, jak to bude s clem a s takovýhlema opičárnama. No, televizi třeba najdu někde tady v Čechách, ale ten Commodore, já nevím, teďka třeba včera nebo předvčírem jsem se díval na Aukro, tam nějaký Commodore stál, já nevím, kolem 5000, jo, s kazeťákem. To za to v životě nedám. A když jsem se podíval na eBay, tak tam plně vybavený Commodore s kazetama, kazeťákem, vším možným joystickem taky, 2500, plus nějaký poštovní, já nevím, 200 nebo 300, něco takového. Ale jak říkám, nevím, jak to bude s tím clem a takovýma blbostma. Takže tohle je projekt C64. Já jsem ho dřív měl, Commodore 64, tak proto volím Commodora a ne něco jiného. A kdybych, samozřejmě ještě bych chtěl třeba udělat, když to přijde, tak ještě bych to chtěl třeba rozebrat, aby jsme se podívali, jak to vypadá vevnitř. I tu televizi třeba, všechno, jo. Jestli to půjde rozebrat, ono kolikrát se to rozebírá dost blbě. Ale když jsou ty starší věci, tak ty by mohly jít celkem líp, ty novější, ty jsou úplně hrozný. Já když jsem rozebíral notebook, to jsem myslel, že se do toho nedostanu a když se do toho dostanu, tak že už to pak nedám dohromady, protože se ulámou všechny ty zuby, co tam jsou umělý a takový. Naštěstí to teda šlo dát dohromady a pak se ulámal u toho notebooku ten pant u toho displeje, aniž bych to rozebíral, tak je úplně něco jiného. No takže uvidíme, jak tohle bude fungovat, takže pokud chcete do toho přispět a zároveň být jeden z těch, který bude moct být vylosovaný a potom to všechno jako celek získat,
tak tady můžete přispět jakoukoliv částkou. Jo. Když přispějete 100, máte stejnou šanci na výhru, jako když přispějete 500, takže je to úplně na vás. Jo. Nebo víc. Takže nebudete nějak zvýhodnění, kdybyste přispěli víc. Takže to by byl projekt 64, co nám tady zbývá z těch hodnocení, co mám rozehráno projekt 64 a Notron. Takže to máme všechno, takže konečně můžeme jít na druhý téma. Takže zmíním téma. To je tady. A počkat, téma bych tam měl nechat jenom za dvojtečkou, abych si to tady nevylil. Livestream. Jak to napsat? Asi to napíšu tak, jak jsem to měl, když to moc nedává smysl. Livestream týden. Dává to smysl moc ne, no, ale tak to nevadí, no. S těma livestreamama jsem přemýšlel, občas jsem nějaký udělal, hlavně před časem potom z toho Valkra se... No, ta výslovnost mě nějak moc netrápí úplně. Mimochodem, dřív jsem říkal Doomu, když to začalo, ten Doom, tak jsem tomu říkal Dom. A přišlo mi to jako lepší a ne tak trapný jako Doom. No hrůza, no, teď mi to přijde hrozně trapný, no. No nic. Takže livestreamy. Já jsem přemýšlel o livestreamech, že bych mohl ty videa livestreamovat. Má to určitý výhody a nevýhody. Technický nevýhody to má ty, že by byl obraz horší. Protože já mám upload 5 megabitů, aspoň bych měl mít. Přijde mi, že se to nějak zpomaluje nebo co, protože minule, když jsem to měřil, tak to bylo nějaký 2 megabity. Což se mi zase úplně nezdá. Takže nevím, jestli by to bylo vůbec použitelné a každopádně ta kvalita by byla strašná. Navíc by mi to přidávalo práci, protože já bych zároveň, když bych streamoval, tak bych to ukládal do souboru v té plné kvalitě. Potom bych ten livestream po ukončení odstranil a nahrál bych tam to, co jsem měl uložený v plné kvalitě jako normální video. Takže mi to akorát přidá práci. Takže to mě od toho odrazuje. A já s těma videama nemám skoro žádnou práci, protože já tam nemám žádný intra, žádný outra, žádný thumbnaily, náhledy na to nedělám nic. Protože to mě otravuje. A já nechci dělat to, co mě otravuje, já chci hrát ty hry. A proto já to nahraju na první pokus, většinou teda pokud si zapnu mikrofon, jako už se jednou, u jednoho videa se stalo, že jsem si dvakrát nezapnul mikrofon a nahrával jsem to třikrát. Nebo jednou jsem ho nezapl, potom nevím, co jsem udělal, asi nevím co, mi došla baterka nebo něco takového. A po třetí jsem to teda nahrával. Už nevím, co to bylo za hru, říkal jsem to dám. Takže, ale jinak prostě na první pokus to nahraju a hotovo. A to má výhodu tu, že se prostě soustředím jenom na tu hru a ne na žádný opičárny okolo. Kdežto, když bych streamoval, tak bych musel dělat tuhle tu věc navíc, jo? Což mě trošku odrazuje a ještě to není tak strašný. Ale potom jsou tam ještě další věci. A to je to, že za prvý nikdo na to nebude koukat. Protože 500 odběratelů znamená, že občas se tam najde jeden člověk, který asi na livestream koukne. Občas tam něco napíše. A to jako... Řekl bych, že nemá smysl, ale mě úplně nezajímá, co má smysl nebo nemá smysl, ale co se mi líbí. Takže já bych to chtěl třeba zkusit. A pak ještě, co mi vadí u třeba jiných streamerů, že místo, aby se soustředili na tu hru, tak koukají furt do chatu. A to je aspoň pro mě, teda je to takový trošku otravný, jo, protože tam jde do zdi, jo, a já si říkám, proč jde sakra do zdi v té hře, co tam dělá? A on kouká do chatu a jde do zdi, jo. No. Tak tohle by mě moc jako nebavilo. Nebo nechtěl bych to takhle dělat. Ale zase na druhou stranu, když tam někdo píše, tak ho ignorovat, to je taky blbost, jo. Takže najít nějaký balanc. Mně se třeba líbí u YouTube Pařanský ráj, jak pracuje s chatem. Že tam
Zkrátka reaguje na to, co píšou v chatu, ale ne okamžitě, třeba občas. Takže to úplně neignoruje a úplně to tomu nepodřizuje. Tak tam se mi to líbí, akorát, že on už tam nehraje skoro žádný retro hry, takže to mě trošku mrzí, no. Takže na to moc nekoukám. Ale něco takového by se mi třeba by mi vyhovovalo. No a zkrátka skončil jsem u toho, že bych zkusil třeba jeden týden nahrávat každý den nějaký live stream. Třeba 8 hodin, že bych si dal takovou herní dovolenou a nahrával bych jako ne jeden 8-hodinový, no když, kdybych jednu hru hrál 8 hodin, tak to jo, třeba ten Fallout potom. Ale třeba bych hrál normálně, třeba 5 her a ty bych rozkouskoval na 5 live streamů. Nevím teda od jakého času do kdy, většinou všichni streamujou od 8, ale mě je tak jako úplně jedno, co dělají všichni. Takže já bych spíš od rána, jako když se chodí do práce, tak ráno, já nevím, třeba ve 8 nebo v 9 bych začal a skončil bych, já nevím, jak nějak normálně. Třeba v 5 nebo něco takového. A pak bych to ale musel postupně každý den vydávat, že bych měl nahraný jako dopředu nějaký videa. Takže třeba tohle bych si tak jako pohrávám s myšlenkou, že bych tohle to mohl zkusit. Abych si to vyzkoušel taky, jo. Ono na druhou stranu zase to má ještě další negativum a to, že každý den člověk musí něco dělat. Musí jít nahrávat hry, i když se mu třeba nechce, jo. Mně se taky každý den nechce nahrávat video. Já nahraju několik videí, pak je odešlu a pak zjistím, že už mi došly videa, nemám co zveřejnit, ale třeba ten den se mi nechce nahrávat hru. Tak já tu hru radši nenahrávám, protože já to nechci, abych se do toho nutila. Ježišmarja, teď mě nebaví tady Gran Turismo zase zatáčet, tady jezdit do kola furt, že ne, tak to odhraju, abych to měl, že jo, pak to vydám. To nechci. Já chci, aby mě to bavilo, nebo abych aspoň chtěl to zkusit, jo. I když mě ta hra třeba nebaví, protože všichni mě taky nebaví. Ale pak, když mě nebaví, tak ji nehraju 10 hodin, ale hraju chvíli. Takže takhle bych to chtěl dělat a tohle je taková trošku jako rutina, kdy nevím, jak by to dopadlo. Ale chci to aspoň zkusit, že třeba ten týden bych to vyzkoušel takhle 8 hodin třeba denně zkusit to odehrát, co se stane, jak to bude vypadat. Uvidím. Jestli se pro to rozhodnu, nevím, ale chtěl bych to třeba zkusit. Tak jako napadlo mě to, že by to bylo takový zkousnutelný. Uvidím. Takže to byl livestream. A další téma je speciální, který nikdo nečekal. Rotačák TV. Televize rotačák. To jsem ještě nedal sem. Nikam. To bych se měl ještě přidat. Takže já si odevřu novou záložku. A dám si sem. Já už si můžu přisunout klávesnici, kterou už snad nepoleju. Rotaček tv.games.cz. Tak. A tady je můj vlastní YouTube, takzvaný. Když už jsem si naprogramoval vlastní Patreon, tak jsem si naprogramoval vlastní YouTube. Je to teda osekaný, nedá se tady zaregistrovat, nemůžete tady psát komentáře, nepočítá to počet zhlédnutí. No prostě nic to nedělá, nejsou tady lajky, nic. Ale dá se tady dívat na videa, který tam dám. Zatím je tady jedno video. A proč je tady, proč není na YouTube? Je to malá mořská víla. Dá se to přepnout do horší kvality. Tady. A když se tady podívám, můžete se přihlásit, ale to se nemůžete přihlásit, tam se můžu přihlásit jenom já. Na rozdíl od Notreonu je tohleto web jenom můj. Jo, jenom pro mě. Ale jako pro administrátora jenom mě. Já tam můžu přidávat videa. Vy se můžete jenom dívat.
A je to proto, protože když jsem tohleto video nahrál na YouTube, tak mi to tam ve spoustě částích stlumilo zvuk kvůli nějaký licencovaný kravině. Nějaká hudba tam byla na pozadí, kterou jsem ani neslyšel, kterou vyhodnotili jako, že tam strašně nesmí být. A to z toho udělalo v podstatě nepoužitelný video, jo, když tam bude prostě tichý video o ničem. Takže jsem to nahrál sem, ještě to nemám ten web úplně dodělaný, ale na tohle to stačí. A ani už jsem na něj dlouho nešel, pár měsíců. A to video už je tady taky pár měsíců. Ale ještě jsem neměl příležitost to nějak jako říct a dělat rozhovory, pohovory, jenom kvůli tomu, že tady je jeden web s jedním videem, to mi přišlo blbý. Takže jsem to nechal na teď. A je to teda úplně normální web, kde si kliknete na video a přehrajete si ho. To je celý. A díky tomu, že je to na mém vlastním webu, tak tam žádný nesmyslný licenční zákazy nejsou. Takže si to můžete pustit, jako byste si pustili hru u sebe a taky vás nikdo neveme kyjem po hlavě za to, že si posloucháte licencovanou hudbu. Nebo já nevím, co tam je, nějaká muzika asi. Úplný nesmysl podle mě. Podle mě teda jsou nesmysl úplně duševní vlastnictví celkově, ale i kdyby jsme vzali to, že jako jo, má to nějaký smysl, tak tohle, že si někdo hraje hru, v tom hraje nějaká muzika, tak to asi každý uzná, že je to úplná blbost, aby se to kvůli tomu blokovalo. Tak je to tady, můžete si to přehrát, je to zatím jedno video, hodinu a půl, něco přes hodinu a půl. A pokud se tak stane i s nějakým jiným videem, tak ho nahraju zase sem. No. Ještě bych chtěl teda na ten hlavní web sem dal nějaký odkaz, aby to tam vedlo. A já například dřív jsem nahrál ještě hru z PCčka. Teď nevím, jak se to jmenuje. Něco s rokem to mělo. Rok? Jako typ muziky rok. To mělo společného rok. No, nevím, jak se to jmenuje. Já jsem to hrál jenom jednou, ani jsem to asi nedohrál. A dělal jsem z toho let's playe. Možná ani jeden není zveřejněný. Myslím, že není. A v té hře hraje Jack Black. Je tam jeho postava. Nevím, jestli za něj hraju přímo já, možná dokonce jo. Už je to dlouho. A právě to jsem nahrál, já nevím, třeba 10 dílů nebo něco takového. A tam jsou právě licencované hudby přímo v té hře. A to se všechno zablokovalo. Takže já to mám nahraný na tom YouTube. Je to všechno zablokovaný, nemá to smysl vůbec zveřejňovat. A kdybych tehdy měl právě tenhle ten web, tak bych to hodil třeba sem. No, zajímavé je, že nějaký písničky nebo spousta z nich jde na YouTube normálně nahrát, zveřejnit. Oni se vůbec nestlumějí, buď vám to tam hodí reklamu od toho autora, anebo ani to ne. Jenom na tom nemůžete vydělávat, což já stejně nemůžu, protože abyste mohli vydělávat na YouTube, na reklamách, tak byste museli mít 1000 odběratelů, což teda mi chybí ještě 500, jo. Ale stejně bych to asi, nevím, jestli bych to dělal teda, jako protože v těchto malých počtech z toho budou minimální peníze a otrava velká, jo, když vám do toho budou skákat reklamy, což se mi moc nelíbí. No, takže já to mám nahraný třeba na tom YouTube, ale je to skrytý. Nezveřejnil jsem to, protože to nemá smysl, jo, když je to tam utlumený. A nebo to ani nejde zveřejnit. Jo. To tam jsou různé úrovně. Jo. Buď to jde zveřejnit, ale máte v tom reklamy od toho autora. Nebo to jde zveřejnit, ale je tam ticho v těch úsecích. A nebo to vůbec nejde zveřejnit, a nebo za to máte nějaký postih. Jo. To jsou takové různé věci. A to bez toho, aniž byste to vůbec zveřejnili. Jo. To tam jenom nahrajete. A ještě než to zveřejníte, tak už tohle se stane všechno. No, takže zkrátka tady na to, na této stránce jsou tyhle ty nebo budou tyhle ty videa. Zatím za celou dobu, za celých těch 10 let, co mám ten kanál, nebo kolik, je tam tohleto jedno video. No. Takže to by byl web Rotačák TV. Tak, no další téma je taky úplně zajímavý, úplně z jiného soudku.
A na to se musím napít. A na to si musím dolejt. Už tam zbývá málo. Takže další téma, a to už se blížíme skoro ke konci. Je malý P. Pamatovák Amiga. Co to je? No, to je komplikovanější věc. To je karetní hra, kterou jsem vytvořil. A kde začít? Začneme na webu, který jsem naprogramoval. Papapa, udělejte papa.cz. Vypadá to jako e-shop, ale není to e-shop. Takže, můžete se podívat na papapa.cz a kliknout si tady na ten pamatovák Amiga. Když si na to kliknu, je to předobjednávka, ale to vás nemusí zajímat. Tak se dostanete na detail produktu jako na e-shopu. Můžete si ho dát do košíku, to vás nezajímá. Co je předobjednávka, to vás taky nezajímá. Popis, jak se to hraje a tak dále, 23 karet a tak dále. Takže tady se dozvíte, co to je za hru. Je to karetní hra, je to krabička, abych vám to, vlastně to už jsem někde říkal, abych vám to mohl ukázat. Abych vám to nemohl ukázat, protože to nemám, jo, to ještě, to vznikne, až když si to tady předobjedná 30 lidí. Takže to nevím, jestli někdy vznikne vůbec, ale já tady mám jiný pamatovák. Nevím, chcete to vidět? Nechcete to vidět? Chcete. A možná to někoho zajímá, tak já tady vlezu k tomu. A nevím, jestli... No jo. Tak tady mám, jmenuje se to typovák, ale je to úplně to samý. Se to změnil nejdřív na... Změnil se jméno, protože někdo měl nějaký keci. Právě kvůli duševnímu vlastnictví, že někdo už má pomenovanou hru pamatovák. Ale pak, když jsem to přestal vlastně jako takhle vyrábět, tak jsem to vrátil zpátky. Takže je to karetní hra, která cvičí paměť. Jo. Teďka jste zřejmě ztratili veškerý zájem, že vás to má v něčem cvičit, učit, protože máte zřejmě negativní postoj k učení se díky povinné školní docházce. Ale to bych tady nerad rozvíjel. Jako mám i já třeba k dějepisu. Jo. Mám úplně zabitý dějepis, jo. Vůbec mě nezajímá, nesnáším ho, protože mě to rvali do hlavy. No, ale tohle bych řekl, že je zajímavější. Protože nás zajímají retrohry. Tak tohle, takhle by to vypadalo. Je to karetní hra, je to krabička, kterou můžu otevřít. Z té krabičky vysypu takovýhle kartičky typů. Slon třeba, jo. Protože tohle je téma zvířata. Kdežto tady to, na co koukáte, to je téma Amiga. Takže tady jsou typy. Prostě malý takový kartičky. A na nich jsou napsané názvy toho, co je na těch kartách. Jo. Tady nějaký návod, pozor, co nemáte se dívat na karty. Tady je návod jedné varianty hry, na druhé straně je druhá varianta hry. A potom je tady nějaký info o hře, o čem to je. Další, o čem to je, jak se to hraje,
A pak už jsou tady samostatné karty těch věcí. Jo. Třeba tady, když se podíváte, tak co tady vidíte? Jsou to nějaké stavby. Vypadá to jako nějaký hrad nebo něco. Jenže téma jsou zvířata. Takže tenhle ten obrázek, zamaskovaný, představuje nějaký zvíře. A vy ho máte uhádnout. Jo. Funguje to tak, samozřejmě si to tady můžete přečíst, ale já vám to řeknu, že nejdřív si vezmete celý balíček těch karet a těma zamaskovanýma obrázkama je položíte nahoru a rozložíte všechny před sebe. Potom je to jednoduchá hra, jo? Není to nic složitýho a nejde to hrát opakovaně moc. Potom si vezmete tyhle ty typy a třeba si řeknete, že lev vypadá takhle. Tohle vypadá jako lev. Takže to na to přiložíte a jdete hádat další. Takhle umísťujete ty typy na všechny ty obrázky zamaskované. Z druhé strany těch obrázků jsou odmaskované obrázky. Takže vy, někde je to úplně jasný, jo, je vidět. Jo, jasně, tohle je opice, jasně, tamhle to je žralok, jasně, tamhle to je delfín a tak. Takže to tam rozmístíte a pak najednou koukáte, sakra, tohle vůbec nevím, co je. To vypadá jako hromada kamení, nevím. Tak ten zbytek, co už vůbec nevíte, nějak rozházíte. Potom, když si třeba řeknu, že tohle to je teda lev, si myslím. Tak když už máte rozdělený všechny, nebo přiřazený všechny tyhle ty typy ke všem obrázkům, tak je začnete otáčet. Takže vezmete, otočíte a sakra, to je vlčák. To není lev. No tak to jsem se splet. Takže za to nemáte bod. Ale pokud byste se trefili, a trefili byste se, že to je pes. Kde tady mám psa. Pes se mi schoval někam. Pes, tady už ho mám. Pokud byste udělali tohleto. Je to pes. Otočím. A hele, je to pes, já jsem se trefil. Já jsem ho tam poznal. Takže máte bod. Za každý uhádnutý obrázek máte bod. A to je celý. Potom si to můžete, pak je tam ještě druhá verze této hry. Znova to zamícháte a protože už víte, který zvířata tam vůbec jsou, jo, třeba víte, že tam, já nevím, není želva, jo. Tak nebudete hádat, že tady ta hromada kamení je želva, protože ta tam vůbec není, to už víte. Takže zahodíte všechny tyhle ty malé kartičky typů, zahodíte, to vůbec nepoužijete, zamícháte ten balík a potom už jedete jenom takhle. Vezmete si ten balíček a řeknete, tohle vím, to je pes. Otočím, je to pes, dobře, mám bod. Tohle to je sakra, nevím, co to je. Tohle to je, já nevím, řekněme, želva. Otočím. Sakra, on je to medvěd. Takže jsem prohrál. To je druhá verze hry. Prohrál jsem, když to neuhodnu. Musím vzít všechny karty, zamíchám je dohromady a jedu znova. Zamíchám. A jedu znova. A musím ukázat a říct, co to je. Je to kamenožrout. Otočím. Není, je to motýl, prohrál jsem. Takže znova, zamíchat a znova hádat. A jakmile se stane, že projedete celý balík a bez chyby ho uhodnete, všechny ty zvířata, co tam jsou, uhodnete, tak jste vyhráli tu hru. Takže tohle je taková jednoduchá hra na procvičení paměti a rozlišování obrázků, která je docela dost zábavná pro děti, který to řekněme, na podruhý už všechno perfektně vědějí. Potom pro normální lidi, dospělí, jo,
Pro některý to není vůbec zajímavý, že je to vůbec nebaví nějaký karetní hry, tak to nemá smysl vůbec zkoušet. Pro ty, kteří jsou zvědaví a zjišťují, jako co to může být, tenhle ten zamaskovaný obrázek, to zajímavý je, ale ty to samozřejmě projedou jednou, taky jako ty děti, nebo dvakrát, případně třikrát, a už to všechno taky vědějí, ale přesto je to zajímavý. A potom jsou tady seniori, kteří to mají podle mě nejtěžší, a ty si to projedou jednou, dvakrát, třikrát, pak to třeba možná už umějí, nebo čtyřikrát, ale druhý den už to zase neumějí, takže je docela sranda. Hlavně, když spojíte ty děti a ty seniory dohromady a ty děti jim to dávají za úkol a ukazují jim ty karty. Včera si to věděla, co to je, babi. A teď už to zase nevíš. Takže to je docela sranda. Byť je to úplně jednoduchá hra a bohužel třeba pro mě, když já ji třeba vyrobím, tak vůbec se nedá hrát, protože já samozřejmě všechno vím, že jo, když jsem to vyráběl. Stejně tak jako děti to baví a dávají to za úkol těm ostatním, takže v tom, i když už to vědí, tak je to stejně baví, že to dávají za úkol ostatním. Nebo to zkoušejí, ukazují to. Ale ty, co už si to pamatujou, tak pro ty už to, je to prostě na jedno zahrání. Takže tohle je princip této hry. Ale když se podíváme tady na to, tak tohle je téma Amiga. Já jsem tady zpracoval ono to má 23 karet obrázků zamaskovaných. Tak já jsem tam zamaskoval 23 karet amigáckých her. Takže to je pro nás retro hráče, který znají Amigu. A poznali byste třeba, co je tohleto za hru? Já si myslím, takhle, když na to koukám, a vy to vidíte poprvé v životě, co to je za Amiga hru, tenhle ten obrázek, tak si myslím, že to nemůžete nikdy v životě poznat. A u některých obrázků to opravdu nejde poznat. Ale to je zase o tom, že buď vy to můžete poznat podle toho, že to něco připomíná a vy to v tom vidíte. A taky samozřejmě vidíte, který hry máte na výběr. Jo? Že to nejsou úplně všechny. Že jich tady vidíte, který tam opravdu můžou být jenom. Ale některý nejdou poznat a tenhle ten podle mě třeba vůbec poznat nejde. Ale jakmile si to už jednou prozradíte, si řeknete, otočíte tu kartu, tak tady to vůbec nevím, tak tam něco přiřadím. Jo. Otočíte si to a teď najednou, aha, no jo, vlastně, tohle to vypadá jako to a tamhle to zobrazuje vlastně tamhle to, jo, tak to příště už budu vědět. Dobře, to zamícháte a hádáte, dojedete na tenhle ten obrázek a teď už vím, teď už minule jsem to viděl, že jo. A nebo dojedete na tenhle obrázek a řeknete si, a to je ten obrázek, to je přece, sakra, co to bylo? Zase nevím, sakra, musím si to znova prozradit. A teď to znova zamíchat a jít zase znova. Jo. Takže na tomhle principu to funguje. A nakonec zjistíte, že se snadno naučíte všechny ty obrázky. Naspaměť. Úplně jenom kouknete a hned vidíte. Já už hned vidím, co to je. Jo. Byť nikdo jiný to ani nemůže vědět. Jo. Předpokládám, že vy to nemůžete vědět. No, takže takhle funguje tahle ta hra. Je to takový, řekl bych, jako zajímavý, podle mě. Jako, tak jako vymyslel jsem to, tak asi nebudu vymýšlet nějakou nezajímavou věc, že jo, si o tom nebudu říkat. No, ale co teď dál? Já se vám to teda napiju. Mám tady ještě něco ve flašce. Ještě něco. Teď byste čekali, že vám řeknu, a teď, abyste si to mohli zahrát jako Horst Fuchs, tak si to objednejte a když si objednáte dva, dostanete slevu. Ne. Vy si můžete kliknout tady ke stažení a tady máte zdrojový soubory, který si můžete stáhnout kompletní té hry. Takže když si kliknete tady na to pamatovák 4, to je čtvrtý vlastně díl, já mám celkem 4 zatím, budu jich vyrábět víc, s tématem Amiga, tak si to můžete stáhnout a tam máte obsah všech těch karet, vlastně všechny podklady toho, té hry. Takže si to můžete vytisknout, rozstříhat nůžkama a zahrát vlastně doma. Zadarmo, vůbec nic nepotřebujete platit, nemusíte být můj podporovatel nikde, prostě nic. Prostě přijdete sem, stáhnete si to, vytisknete si to, hotovo.
Nebo se na to můžete jenom podívat, ale bacha, kdyby vám to přišlo zajímavý a chtěli byste si to i sami zahrát, tak doporučuji se na to nedívat. Jo? Akorát nevím, jak to uděláte, když si to chcete vytisknout, rozstříhat to a během toho se na to nedívat. Jo? Protože jakmile to už jednou uvidíte, tak to uvidíte už vždycky a už si to nemůžete zahrát. Už tam není to překvapení. Takže buď by to musel udělat někdo za vás, a nebo byste si to museli tady předobjednat a počkat, až se najde 30 lidí. Potom bych to vyrobil já v lepší kvalitě, než doma na tiskárně a nějak to řezat, stříhat. A pak bych vám to poslal. Ale to samozřejmě trvá, kdo ví, kdo, jestli to někdy vůbec udělá a tak. Takže to už je na vás. Takže jenom vás varuju, že pokud opravdu byste si to chtěli zahrát a vyzkoušet sebe, jestli tam najdete ty věci, tak doporučuji na to nekoukat. Jo. Jestli třeba vaše přítelkyně je ochotná, nebo někdo, kámoš, nebo někdo, to vyrobit, to stáhnout, vytisknout, vyřezat a dát vám to, abyste si to zahráli, což už je dost komplikovaná procedura, jo, takhle na dlouhý lokte to dělat přes někoho jiného. Tak doporučuji na to neklikat, nedívat se na to, ale aby to udělal on, ten druhý člověk, a dal vám to, abyste si to mohli zahrát. Já třeba bych si to taky rád zahrál. Jo. Rád bych si stáhnul pamatovák 5, Amiga 2, druhá sada v obrázku, kterou vyrobil někdo jiný, a já to ještě neznám. Já bych si to chtěl hrozně zahrát. Jenže bohužel nemůžu. Když jsem to vyrobil já, tak já už to všechno vím, bohužel. Potom tady máte další zdroj, to je výsek. Jo? To je přesně, jak jsou vyseklý ty karty. Kdybyste si to chtěli vyrábět, já nevím, nějak na výsekovém stroji, to asi vás nezajímá. A potom je tady zdroj, tam jsou zdrojové soubory pro grafický editor Affinity Publisher, kde si to můžete jako... Kromě toho PDF, který už je hotový, že jo? Tak tady si načtete ten zdrojový soubor a tam si to můžete přepsat, upravit, jak chcete. Třeba tam dát jiný obrázky, vyrobit vlastní verzi, jo? Třeba se členama vaší rodiny, nebo já nevím, s autama, nebo já nevím, s čímkoliv, co chcete. Všechno tohle je zadarmo, můžete si s tím dělat, co chcete. No ale pokud byste samozřejmě chtěli se stát jako součástí... Já nevím, jako jestli součástí, ale prostě jestli byste chtěli, aby to někdo pro vás vytvořil, jako třeba já, tak si to můžete dát tady do košíků, jenže abyste mohli tady ten objednávkový systém používat, tak je to komplikovanější. Takže já nevím, jestli to tady vůbec mám do toho zabíhat, protože tady si normální člověk nic neobjedná. To je jenom pro podporovatele, který mě podporujou. Tady jsou různý věci na Notreonu. Ale na jiným, než na tom, kde jsou tyhle ty retrohry tady. A i to s tím nemá nic společného. Já se podívám. Já ani nevím, který to je projekt. Myslím, že 2. Deskovky, jo. To je ono. Takže projekt 2. Tady ta adresa. Takže když tady mě podpoříte za 101 korun, to je zase můj kanál o deskovek. Ohledně deskovek, kde nahrávám hry, deskové hry na YouTube. Tak potom tady přes kód členství a tak dále a tak dále. To teďka nebudu vysvětlovat, protože se to netýká retroher. Tak byste potom si to tady mohli objednat nebo předobjednat. No a funguje to tak, že když si to tady předobjednáte za 0 korun a když se sejde 30 objednávek, tak já potom to vemu. Ty zdrojové soubory, které vy si tam můžete stáhnout, ty já vemu. Pošlu je do tiskárny, kde mi je vytisknou. Já to vyseknu, já mám tady vysekový stroj. Na tom to vyseknu, vyrobím ty krabičky, vyrobím to v té lepší kvalitě, protože než to na domácí tiskárně vyrobíte, tak to je na prd. Nebo jako dá se to, jo, taky. Ale samozřejmě ten papír a ta kvalita tisku je horší. A potom si to tady můžete hodit do košíku, objednat a já vám to pošlu. Ale to už je takový komplikovanější. Možná bych to chtěl sjednotit, že kdo mě podpoří tady na Notreonu ohledně retroher, tak by mohl i tam si objednávat taky automaticky, aniž by musel podporovat na deskových hrách. Nevím, jestli by o to byl zájem. Já tam chci dát i na tenhle papapa.cz web třeba joypady za nízkou cenu, nebo tady mám věci, které nevyužiju, to je takový
Tady můžu ukázat zrovna. No, nemůžu. Aha, to mám jít. Jo, tady. Tady mám třeba TV stick. To si zapíchnete do monitoru nebo televize. Máte v tom YouTube, weby, všechno. Potom je tady dálkový ovladač a takový. To se netýká deskových her, ale spíš retro nebo techniky. Ale já to nevyužiju, můžu to tam dát jako bazarový produkt. Tady třeba jako je to tato desková hra. Za minimální peníze nebo za slevu, protože já jsem to koupil za 1000, prodal bych to třeba za 500. Protože mě je to k ničemu. A tady na těch věcech, co jsou tady k prodeji, tak třeba nemám skoro žádný zisk. Jo, třeba koruna 2, 3, 5 možná maximálně. Ale je to proto, že zkrátka ta myšlenka je taková, že lidi mě podporujou ideálně pravidelně na Notreonu a za to si můžou objednat tohleto, kde na tom nemám zisk. Takže to je taková myšlenka. No. To je jenom na vysvětlení, jo. Ne, že bych vás na to lákal. Každopádně všechno na tom papapa.cz si můžete stáhnout v té sekci ke stažení, vytisknout sami a vůbec nemusíte se starat o to, jestli můžete nebo nemůžete, nebo jestli si musíte něco objednávat nebo s něčím souhlasit. Nic, prostě všechno je úplně svobodný, volný, zadara. Až když to chcete v té lepší kvalitě, abych já vám to vyrobil, potom teprve. Je to komplikovanější. Ale pokud zadara, klidu. A je to proto, že mě rozčiluje, že všude všechno je svázané nějakýma licencema, poplatkama, omezeníma pro soukromý použití a když chcete použít někde nějakou ikonku přiblblou, tak musíte dávat odkazy někam nebo to platit. A prostě úplně nesmysly. Takže, jak jsem říkal někde na začátku, že jsem proti duševnímu vlastnictví, tak tomu jdu vlastně naproti a všechno tam můžete použít, jak chcete. Pokud je to ode mě. Pokud to je od někoho jiného, tak samozřejmě to už je mezi vámi a tím jiným. Protože tam mám třeba deskovou hru, kterou jsem použil se souhlasem samozřejmě od autora. Vyrobil jsem ji pro ní krabici a lepší grafiku a takové věci. A to, co jsem vyrobil já, vy si můžete použít, jak chcete. Ale samozřejmě někdo jiný udělal překlad, někdo jiný tu hru vymyslel a ten si na to může dělat nějaké svoje nároky. To už je jejich starost a vaše, ale co jsem udělal já, to je všechno zadarmo a můžete si s tím dělat, co chcete. Takže to by byl pamatovák. A potom mi tady zbývají dvě témata poslední. To se mi tam nevejde, tohle to napsat. To je jenom takový povídání. Nevím, jak to sem nacpu. To budu díl tady editovat, než o tom budu mluvit. Opakování levelů nebo bose, tak to smažu po smrti. Opakování levelu po smrti. A proč to téma mám takhle blbě jako posunutý? Protože to není součástí kamery a já tu kameru šoupu doleva doprava. A teďka je to šouplý blbě. A já to ani nemůžu pošoupnout, protože je to zamklý. Já to musím odemknout. A teď na to ještě musím kliknout, i když je to označený už. Teď to zmizlo. A teď. A teďka jo. Tak. Opakování levelu po smrti. Na to se musím napít. To už je další téma. To dochází. Jsem myslel, že to ani nedopiju. Já jsem to ještě nedopil, tak si tady dolejvám. Už jsem to dopil, tak si musím dolejt. Čekat, ještě bych mohl udělat zvukový efekt, aby to bylo slyšet. Sakra, došlo. Tak to akorát vyjde. Takže opakování levelu po smrti.
Já jsem vždycky psal. Ne, nepsal jsem. Mluvil jsem. Mluvil jsem o tom, nebo říkal jsem takový názor, který říkám spoustu, když hraju ty retro hry, že nějaké věci jsou úplně hrozný, špatný. Samozřejmě vždycky to znamená jenom, že si to myslím já. I když říkám, že to tak je, tak je to furt tak, že to tak je podle toho, jak si to myslím já. Jo, ne, že to tak je globálně. Vždycky pro všechny. To neexistuje. A tam jsem říkal, že když tady mám poznámku, opakování levelu nebo bose po smrti, lomeno, připojení není vždy úplně špatně. Chip a Dale. Když jsem hrál Chipa a Dale, tak tam, zřejmě, teda já už si to teda nepamatuju, když umřu, tak opakuju celý level, anebo boss, nebo celýho bosse po smrti, že má plnou životnost. Teď si nepamatuju, jestli celý level, ale to je jedno. Každopádně jsem to považoval za špatnou herní mechaniku. Teď mě napadá ještě další téma. A to v deskových hrách, kde se bere jako naprosto špatná mechanika. Já vždycky řeknu jednu věc, pak řeknu druhou věc a hned mě napadne 10 dalších věcí a 20 dalších věcí. V deskových hrách se říká, nebo se bere jako takový základ, takový zákon, že je špatně, když vám hra řekne, že kolo nehrajete. Protože vás to vlastně vyřadí z té hry a nic neděláte. Je to třeba u hry, která se jmenuje Monopoly, to okopírovali dosti a sázky, tam je to taky, že jo? A podobně. Tam vlezete na distanc a pokud nehodíte šestku, tak tam třeba x kol stvrdnete a nic neděláte. To je úplně ještě nejhorší. Já jsem potom udělal trapstihy. To je podle mě vylepšená verze dostihů, akorát, že to není o koních, ale o autech. Tam tenhle problém úplně nebyl, tam jsem to vyřešil semaforem, že zatímco v dostizích a sázkách jste čekali na šestku, až vám padne šestka, to jste mohli skysnout půl hodiny. Tak u těch mých trapstihů jste měli semafor, to byly tři políčka, jako zelená, červená, žlutá. A chodili jste mezi nima, když jste hodili jakýkoliv číslo, nejenom šestku. A když jste skončili na té zelený, tak jste konečně mohli vyjet dál. Jo. Takže to bylo podle mě o mnoho lepší. Ale to je jenom tak na okraji. No a tam se jako bere jako zákon, že když nemůžete hrát, tak že je to špatně. Že se musíte zdržet jedno kolo třeba. Ono to samozřejmě má svoje důvody, argumenty jsou k tomu dobrý, ale podle mě nejde říct, že něco nějak je. Že když nehrajete jedno kolo, takže je to špatně. To podle mě nejde říct. Nemůže to být absolutní pravda. Můžete to říct, můžete to tvrdit, tvářit se u toho chytře, jako že jste na to vyzráli a všichni ostatní jsou blbí, kdo tohle dělají. A můžete mít většinou pravdu, ale neznamená to, že je to pravda. Sakra, jak jsem se k tomu dostal vůbec? Jo. A když se vrátím k tomu opakování levelu, já jsem tvrdil, že když hraju nějakou plošinovku třeba, dostanu se k bossovi a umřu. A ono mě ta hra přinutí opakovat celý ten level, nejenom toho bosse, ale celý level musím projít zase, který už jsem milionkrát prošel, dojít až k tomu bossovi. A tam u něj ztratit všechny tři třeba životy, umřít. A když mě zase zabije a já se připojím, tak zase musím mít celý ten level znova, že je to blbě. Nebo když zabijím toho bosse, ztratím u něj tři životy, řekněme, skončím, připojím se a připojím se k tomu bossovi a on má zase plnou životnost a musím to dělat znova. Musím ho zabíjet znova od začátku. Že je to špatně. Tohle jsem tvrdil třeba. Samozřejmě
obecně je špatný, je nepříjemný přiznat chybu. Jo? Jakože člověk něco tvrdí a pak zjistí, že možná nemá pravdu a nechce přiznat tu chybu, protože je to prostě nepříjemný, něco tvrdil, opravdu tomu věřil a teď najednou zjistí, že možná to není pravda. Jo? Takže jsou, myslím, že dva typy lidí, nebo jestli jsou to typy lidí, nevím, prostě přesvědčení, že jeden se drží toho, co tvrdil, jenom protože to tvrdil a aby náhodou nezměnil názor, nebyl za blbce. A potom druhý, který zjistí, že se mýlil, nebo možná mýlil, nebo kdo ví, jak to je, a třeba to může změnit. Já se snažím být ten druhej, nebo snažím se prostě na to koukat takhle, jak to je, nehledě na to, co si všichni myslejí a jak budu vypadat, což má samozřejmě svoje negativa. A, ale tohle je úplně jako žádná vážná věc, to není, jo. To vůbec o ničem nevypovídá. No, nebo, no, nebudu do toho zabíhat, vypovídá to, ale vůbec na ničem to nezáleží, jo, když hraju nějakou hru a prostě někde můžu, někde se objevím, něco hraju znovu nebo nehraju, jo. Tak to je vůbec, jako, o co jde? Jako, kdybych o tom nemluvil, tak nikdo nic neví a nic. Jo. Ale tady jde o to, co já si myslím a co já jako sám před sebou si obhájím. Takže, u toho Chipa a Dalea jsem zjistil, že do té doby jsem si myslel, že když umřu u bose a opakuju kvůli tomu po připojení celý level, nebo umřu u bose a opakuju celého bose, jeho poškození a tak znova, že je špatně. Podle mě bylo lepší, že když tam umřu, připojím se, tak se mám připojit k tomu bosovi, abych ho mohl porazit líp a pokračovat dál. Nebo abych se k němu připojil a on už byl poškozený z toho minulého hraní a já ho jenom dorazil a pokračoval dál. Že to není tak frustrující. Ale u toho Chipa a Dalea mi přišlo, že to možná tak nemusí být vždycky. Ono to samozřejmě platí u těch některých her, ale zrovna tady mi přišlo, že když se to vybalancuje tak, že ten level není strašně dlouhý, nemá to 6 částí a netrvá to půl hodiny, takže to vlastně nemusí být špatně. A když toho bosse musím zabít zase od začátku, když se připojím třeba k tomu bosovi rovnou, ale musím ho zabít od začátku, tak to taky nemusí být úplně špatně. Protože ta hra má nějakou délku a kdybych já to měl o to lehčí, že se připojím hned k tomu bosovi a hned je už na polovinu zničený od minule a jenom ho sejmu, tak sice ten průchod budu mít lehčí, ale to mi vlastně uškodí. Stejně jako když máte třeba, teď se pustím na tenkej led, protože já nemám děti, ale když máte děti a všechno jim dovolíte, a je to pro ně všechno snadný a necháte si je skákat po hlavách, tak samozřejmě spousta lidí vidí, že je to špatně, že oni jsou rozjívený, dělají si, co chtějí a tak. A stejně tak tady v tom případě, když já se připojím a nejdu od začátku, nemám to těžší, mám to vlastně lehčí, abych to prostě se připojím párkrát, mám ještě nekonečné připojení a rovnou to projdu a vůbec o ničem to není, tak to ale ve skutečnosti může uškodit, protože já nemám žádnou tu výzvu. A prostě mně je jedno, že umřu, prostě ho dodělám a jdu dál, nemusím přicházet na žádnou strategii, nemusím si pamatovat ten level, kudy jsem přeskákal, jak jsem se k tomu bossovi dostal, abych měl plnou životnost a potom ho mohl sejmout. Prostě mi to úplně jedno, že jo, já se připojím rovnou k němu, on už je poškozený od minula, tak se připojím ještě třikrát, dodělám ho a jdu dál, pak to dohraju, což mě už vlastně nebaví, protože už celý tohle to mi nedalo žádnou výzvu. Dohraju to, nezajímá mě to, zahodím tu hru a vůbec mě nezajímá. Takže tohle to celý vlastně tu hru může poškodit. A když já se musím vlastně snažit, samozřejmě záleží na tom, jak je to vybalancovaný. Já nevím, jestli vůbec ty autoři o tom takhle přemýšleli. Já si myslím, že ani asi ne. Že to byla nějaká náhoda.
že to prostě nějak nastavili, si řekli, aha, tak když tady umřeš a musíš se připojit, tak prostě budeš opakovat celý level a vůbec nikdo nad tím nepřemýšlel. Já bych nad tím taky nepřemýšlel, ale potom tou praxí, jak to člověk hraje, tak najednou zjistí a hraje spoustu her, jako já hraju tady, takže někde je to opravdu voprus. Umřu u toho bose a teďka musím půl hodiny hrát všechno to, co už jsem odehrál. Ježíš, to je strašný. Ano, je to strašný. Ale jde to udělat jako v tom čipu, čipovi a Dalovi, jako v tom čipovi a Dalovi, jo, asi takhle, kde to je udělaný dobře, že ten level není tak strašně dlouhej, takže sice je to voprus, že se musím zase probít celým tím levelem, ale není to úplně tak strašný, že by mě to úplně vždycky zabilo. Jako trošku mě to penalizuje, ale přesto tam dolezu relativně zdravej a musím se trošku snažit, aby mi to nebylo úplně jedno, že mě ten boss zabije. Takže tohle podle mě může mít vliv na celkovou tu hratelnost té hry. Protože kdyby to bylo neomezený, jak jsem si jako... Já nevím, já jsem nad tím asi moc nepřemýšlel. Takže prostě jenom mě tam zabije, nevím, co se tam děje. Hodí mě to na začátek a teď je to voprus se tam dostat. Dobře. Ale jaká je druhá možnost? Kdyby mě to nehodilo na začátek, hodilo mě to tam, tak je voprus, že ho musím zabíjet celýho. Jo, je to menší voprus. Ale furt mě už trošku na tom míň záleží. A kdyby on byl zničený tak, že já se připojím a stačí do něj dvě rány, protože už stačily dvě rány předtím, a jdu dál, tak je to ještě menší voprus, ale o to míň mám nějakou snahu se snažit. Takže tady na to, na tuhletu vlastnost té hry, jsem změnil názor trošku z toho názoru, že je to vždycky špatně, na to, že to nemusí být špatně. Protože ono pořád to může být špatně. Samozřejmě, jak jsem říkal, když musím půl hodiny hrát ten level, dojít tam úplně zmlácený, nebo se pekelně soustředit, abych tam nedošel zmlácený, to vyčerpává a otravuje. I když už ten level znám, jsou takový levely, kde přesně vím, kde co se stane, ale stejně mě to zmasí. Takže z tohohle důvodu si myslím, že nějaký tyhle ty přesvědčení, který člověk má, je dobrý přehodnotit a nejde říct jenom tohle je špatně vždycky a tohle je dobře vždycky. Záleží na té hře, dílce, levelu, bossovi, způsobu hraní a všem. Takže jenom o tom jsem chtěl trošku mluvit, nastínit to, že nejde říct jako vždycky tahle ta mechanika je špatně. Stejně jako u těch deskových her, že když člověk vynechá tah, nebo když hra mu řekne tohle kolo nehraješ, tak, že je to špatně. Vždycky. To podle mě nejde říct. A tohle je třeba teďka aktuální věc v deskových hrách, když někam přijdete a budete mít hru, kde bude tato mechanika. Hodil si něco, nebo někam si stoupnul, nebo něco si udělal, tak tohle kolo nehraješ. Tak všichni ty, co jsou jako takzvaně jako už věděj a vy jste ten blbej, kdo nevíte, tak vás odsoudí s tím, že tohle tam vůbec nemůžeš mít, že jo, tohle. Tak říkám, že jo, v nějakých případech to tak může být, ale můžou být i případy, kde je to naopak dobře. To je asi všechno, co jsem chtěl říct k tomuhle tématu. Tak, a poslední téma. Průchod nastavení OBS před upgradem. Já to nevím, jak tady popíšu na takový krátkej. Ještě to mám amatérsky napsaný bez diakritiky. To je blbý DU. Mimochodem, jednou kdysi před 10 lety, nebo kde jsem slyšel, že expert na počítačích se pozná tak, že umí napsat velký U s kroužkem. Což ve skutečnosti je jednoduchý. Když zmáčknete caps lock, zapnete a zmáčknete U s kroužkem, tak se napíše velký U s kroužkem. Ale bez caps locku bych popravdě řečeno
asi taky nevěděl, jak se napíše. Jo. Takže průchod, kde jsem průchod, nastavení OBS před upgradem. No to tam nedám prostě, tohleto. Tak počkat. Jak to tam nacpu? Nastavení OBS před upgradem. Ne, to se tam nevejde. Ta noha toho M se tam nevejde. Upgrad. Tak, hotovo. No. Já jsem si chtěl, nebo nechtěl, no, takhle. V jedněch pohovorech jsem procházel nastavení OBSka, to je ten program, přes který se nahrávají ty videa. A ukazoval jsem tam, jak mám nastavený zvuk, jak jsem ho jako vylepšil, tam nějaký kompresor, nebo co tam bylo, aby to mělo lepší zvuk, ten mikrofon, aby tam nebyla taková ozměna, nebo šumy a takový, co jsem chtěl vyfiltrovat. A hodilo se mi to, mně samotnému. Protože potom jsem si rozvrtal to OBSko nějakým způsobem, už nevím, jak se to stalo a co se tam dělo. Je to pár měsíců zpátky, možná 6 měsíců, takže půl roku. I protože ono, když připojíte novej mikrofon, tak on se vám tam objeví jako novej, bez těch efektů. A já jsem potom přicházel z toho mikrofonu na baterky, na tenhle ten klopový mikrofon zase, který mu už nikdy baterky nedojdou. A kvalita je nakonec celkem srovnatelná, takže jsem to nějak jako takhle přehazoval, nebo co. A občas, i když Windows udělá aktualizace nějaký, tak se mi tady vypnou ty zařízení a musím je tam nastavit znova. A když je odstraním ty, co tam chybějí, ono se tam přidá vlastně nový zařízení, mikrofon, a to starý, který je vlastně to samý, tak se jako zešedne a vypne. A já jsem ho odstranil a nechal jsem tam to nový, ale to nový nemělo ty efekty. A nevěděl jsem, jak to nastavit, jak jsem to měl původně. Tak jsem se podíval na to starý video, kde jsem to naštěstí procházal, nějaký rozhovory, pohovory starší. A podle toho jsem to nastavil zpátky. Kdybych to neměl, tak už bych to v životě nenastavil, musel bych to zjišťovat znova, to bylo šílený. Takže proto jsem si řekl, že projdu ještě nastavení OBSka znova, ale tentokrát na video, aby kdyby náhodou se něco stalo, tak abych to mohl podle toho nastavit. Ale nejenom kdyby se něco stalo. Ono, já mám OBSko verze 27.2.4. A když se tady podívám, já to hodím sem. Je to tam vidět? Jo. Tak já mám starou verzi. Když se podívám na nový verze. Já neinstaluju nový verze. Jo, teďka je 29.1.3. Já mám 27.2.4. Neinstaluju nový verze, protože se bojím, že se něco podělá. A mně funguje všechno v pohodě. Takže já nepotřebuju instalovat nový verze k ničemu. Ať se tam děje, co se tam děje. Ale kdyby náhodou jsem si to někdy rozhodil, nebo kdyby mě napadlo, že si nainstaluju novou verzi, nebo já nevím, kdyby se cokoliv stalo, smazal jsem hard disk a instaloval jsem novou verzi, tak ani nevím, že mám 27.2.4. Jo. Tak abych to mohl nastavit podle toho, jak to bylo. Tady je vidět, že jsou nějaký... Oni vždycky vydají nějakou hlavní verzi, což je 29 třeba. Kde je 29? To ani není. To je 29.1. A tady... A hned potom vydávají samý opravy chyb, jo. Takže vy si nainstalujete novou verzi. A teď tam máte milion chyb, který se vás třeba nemusí týkat, ale taky můžou. To je milion chyb, jo, bugfixy 29.1. Tady nevím, proč je to furt 21. Tam to byly bugfixy, tohle jsou nějaký změny. Se milion změn. Pak je nový vlastnosti, jo. A nepotřebuji nový vlastnosti. Mně to takhle funguje úplně v pohodě. Já jsem s tím spokojený. Takže tohle jsou nové vlastnosti. Pak jsou tady jako rychlé opravy nějaký. Zjistil, že jim něco nefunguje. Rychlé opravy 2. Zase hromada. A rychlé opravy 3. Jo.
Takže tohle, když už mi to takhle funguje, tak já nepotřebuji upgradeovat a riskovat, že se něco najednou rozbije. Jo. Proč bych to dělal? Může to být pomalejší, můžou být někde nějaký chyby, na který ani já nenarazím, ale mě to vyhovuje. Takže já neupgradeuju. Ale kdyby náhodou se stalo, že upgradenu, nebo jak říkám, to mi to smaže, nebo musím upgradenu, nebo něco, tak abych věděl, jak to mám nastavený, tak jsem si říkal, že projdu tady v těch rozhovorech, pohovorech, sice nebudu vědět, že to bylo ve verzi, nebo v dílu 11, ale budu vědět, že je to na konci, když si projedu to video rychle, na konci uvidím, že tady procházím nějaký OBSko, takže podle toho bych to mohl vrátit zpátky a nechtěl bych to vymýšlet znova, protože když jsem si zkoušel nastavit tu kvalitu videa na začátku, když jsem to nastavoval, tak aby to nebylo moc kostičkovaný, ideálně vůbec to video, tak to trvalo hrozně velkou dobu, než jsem to nějak vyladil a aby ten soubor toho videa nebyl extra velký zbytečně. Což teda on jako je zbytečně velký, jo? To si budeme povídat. Ale zase úplně extra velký, aby nebyl. Tak bych to nechtěl procházet znova. Takže já si to tady projdu. A zároveň vy si můžete podívat, jaký nastavení já mám, když nahrávám videa. Kdybyste chtěli třeba nahrávat vy taky. Což bych teda doporučoval, jo. Protože já bych se rád, a vždycky večer, když jdu spát, tak před spaním si vlezu na YouTube a pustím si nějaký videa. Jenže bohužel si žádný moc nepustím, protože o retrohrách tam skoro nic není, jo. Natáčejte něco taky, ať mám na co koukat, přičem mám usnout. To je hrozný, tohleto. Takže já se tady podívám na nastavení. Tak, tady mám hlavní nastavení. Tady mám nějaký nesmysl, to mě nezajímá. Stream. Tady mám klíč, to mě taky asi nezajímá. Nějaký výstup. Takže streamování. Když já streamuju, tak protože mám... Já jsem měl upload, nebo teoreticky mám mít 5 megabitů, tak jsem dal 4 megabity, 4000 kilobitů CBR, což doporučoval tehdy YouTube, nevím jak dneska. Takže aby to mělo nějaký limit a zároveň kvalitu, protože čím menší kilobity, tak tím hroznější obraz. Zároveň, aby se to soustředilo na maximální kvalitu, vysoký profil, takže asi lepší kvalita, tady nějaký nesmysly, který nevím, co dělají. Grafická karta 0, to znamená asi ta jediná grafická karta, kterou mám. A maximální B framey, to ani nevím, co znamená. Takže takhle. Ale to je při streamování, to teďka nepoužívám. Já používám nahrávání a to je vyšší kvalita. Takže kam se to nahrává, jestli se má generovat soubor bez mezer v názvu, to mě nezajímá. Formát MKV. Teďka to nejde editovat, protože to mám aktuálně zapnutý, ale jinak to jde změnit. Tenhle ten nahrávací formát je trošku problém, pokud chci editovat ten soubor potom, což já nechci. Jo. Já to vždycky nahraju, ukončím a úplně bez změn to odesílám na YouTube. Takže to je jedno. Ale když náhodou někdy třeba ty deskovky, když nahrávám deskovky na ten druhý YouTube kanál, tak tam to edituju, protože musím ten obraz otočit vzhůru nohama kvůli kameře a ještě tam přidám jako kontrast a takové věci, tak tam to nahrávám na kameru, tam to nenahrávám vůbec přes tenhle program. Tak kdybych to nahrával tady přes ten, tak ten můj program na video editaci, což je Vegas, neumí, aspoň ta moje verze, to je myslím 15, starší verze trošku, tak ta neumí odevřít MKV soubor, takže já to musím nejdřív z MKV převést do MP4 a pak to můžu teprve odevřít. Nechápu. No. Audio track, takže kolik to má audio stop, zvuků, jednu. Já jsem zkoušel jeden čas nahrávat více stop, protože jak mi docházela baterka furt v tom mikrofonu, tak jsem si říkal, budu nahrávat dvě audio stopy. Jednu z toho mikrofonu, s tou baterkou, a kdyby náhodou v něm došla baterka, tak ještě budu mít záložní nějaký druhý, který bude nahrávat druhý zvuk.
Ku podivu, ono to jde tady nastavit. Tady se nastaví dvě audio tracky nějak, někde tamhle dál se to ještě v audiu nastaví taky na dvakrát. Takže do toho videa se skutečně nahrajou dvě stopy. A pak si můžu vybrat, kterou využiju. Ale problém je ten, že potom, když bych to nahrál teda a zjistil bych, že mi došla baterka v tom prvním kvalitním záznamu, tak aspoň použiju ten méně kvalitní, ale furt to bude jako použitelný. Než třeba vůbec nepoužitelný. Nebo ticho. Jenže bohužel ono to jde, ale když se to nahrává na YouTube, tak ten YouTube to neumí tam si vybrat. Ten tam vybere jenom první stopu a konec. A ty další stopy ho nezajímají. Takže abych to potom zachránil, tak nebo vůbec nějak vyřešil, tak bych musel zase ten soubor vzít, dát ho do editoru, vymazat první stopu, uložit to znova a pak to teprve nahrát. No to je peklo. Takže jsem to vyřešil tak, že jsem ten mikrofon na baterie zrušil a používám tenhle ten jackaway, který baterie nepotřebuje. Ale je to škoda, no. Protože, ale jinak jako jde to, no. Když si s tím člověk chce dát víc práce, nebo chce to mít pojištění takhle tímhle způsobem, no. A nebo někdy za 10 let třeba YouTube bude umožňovat při nahrání vybrat si stopu, kterou nahrál. Ono by to bylo i lepší, kdyby šlo na YouTube, jako já jsem to zjišťoval někdy před půl rokem třeba, takže, ale nepředpokládám, že za tu dobu to ten YouTube udělal. Kdyby člověk mohl nahrát třeba tady video se 6 stopama zvukovejma, jako tady by to nemělo smysl, ale třeba v jedné stopě by mohly být zvuky hry, v druhý zvuk, co mluvím, ve třetí anglicky, ve čtvrtý německy, že bych to nadaboval a tak jo. Samozřejmě pro let's play retro her to nemá smysl, ale pro nějaký jiný věci by to smysl mělo a bylo by to docela dobrý. A žádný extra problém by to taky nebyl. Ale prostě YouTube to neumí, tak smůla. Encoder Nvence H264, to je takový ten klasický, dneska už spíš starší kódek, který je akcelerovaný všema snad grafárnama. A dneska bývá 265, anebo ještě nějaký novější, ale s tím nemám zkušenosti a grafickou kartu na to nemám, takže to neřeším. Tady se může předělat výstup na, já mám Full HD, snímám to ve Full HD, vysílám to, nebo ukládám ve Full HD, takže to se mi, tady to neřeším, jako změna rozlišení. To je nějaký speciální nastavení, nevím. Kvalita, to je to důležitý, co jsem potřeboval. Tady si můžu vybrat, jestli konstantní kvalita, nebo tady nějaká kvalita, jakoby, jako číselná kvalita, řekněme, nebo variabilní, anebo úplně maximální bez komprese. Což je nesmysl, že jo, to bych v životě neodeslal, tolik giga. Takže já jsem si nakonec vybral tady tu konstantní kvalitu a tam si zadám kvalitativní level 24 a ten to udržuje, jo. Nehledě na kilobity, kolik to má, černá obrazovka zabírá nic a tak dále. To všechno si pořeší, tady ten level. Dají se nějaký keyframe, to mě, automatika je 0, to mě nezajímá. Hlavní nastavení je kvalita, vysoká, tady je nějaký pohled dopředu v tom videu. Nevím, jestli to má význam tady při tom nahrávání, ale asi jo. Takže to si nějak řeší, že se to podívá vždycky dopředu na ty snímky, co tam jsou a podle toho zakoduje ten aktuální a tak. Jakože ho zakoduje líp. No a potom tady mám tu zase grafickou kartu, maximální B-framey, nezajímá. Pak je tady audio, 160 kilobitů, tady mám nastaveno na tom prvním tracku. Já vím, že na Amize, když jsem používal MP3, tak tam bylo 128 kilobitů. To znělo teda strašně, ale protože to bylo v plenkách, ta MP3, dneska si myslím, že 128 kilobitů. No, jako nevím, no, myslím si, že dneska už to bude dost kvalitní, ale jako namluvení je to úplně v pohodě podle mě, a kdyby někdo chtěl opravdu si dát záležet na kvalitě zvuku a hudby především, tak asi i těch 160 by bylo málo na MP3, a ostatně tak pak je to o těch audiofilech, jestli ty vůbec škrtnou celou MP3, jo? Takže tam je jedno, jaký kilobity stejí řešej, no. Já tady mám 160, podle mě na mluvený slovo přes levný mikrofon v pohodě. Replay buffer, to vůbec ani nevím, co je.
Tak potom se můžeme podívat na tady na audio, tady vidím, že mi zase něco změnilo. A tady nic neměním, jo. A vždycky, jak jsou Windows aktualizace, tak oni aktualizují nějaký ty ovladače těch zařízení, aniž bych chtěl. A ono mi je to tady vypne a já tady musím někdy znova navolit, jo. Takže třeba někdy mi to tady vypne ten mikrofon úplně, že tady taky takhle červeně svítí, že tady není. Tak to tady musím znova vybrat. No. Sample rate 48 kHz, doporučuje to YouTube. Klidně by tady mohlo být 44, ale to je prakticky žádná změna. Tak tady jsou zvuky z hlavního monitoru, beru tenhle ten druhý, ten vůbec ani asi nepoužívám. Ani nepoužívám to tady, já tady používám mikrofon, potom sluchátka jenom ve Falloutu, to mám teďka vyplý, a potom zvuk plochy, to je zvuk toho emulátoru vlastně. No takže tohleto druhý desktop Audio 2, to vůbec nevím proč tady je a proč je tady červený, tak to nevím. To je asi zbytečný, nevím, no. No každopádně ono je tady jako odpojený, no. Tak pak tady máme nějaký ukazatele, to mě nezajímá, to jsou tady ty, tady to, co mi tady ukazuje, jak hlasitě mluvím do červeného, když to jde, tak je to blbý. Tak to začne křaplat. Proto tam mám nastavený ty zvukové filtry a tak, co jsem nastavoval v nějakým jiným, nebo ukazoval v nějakým jiným pořadu rozhovory, pohovory. Tak potom tady máme monitoring, tohle už nás nezajímá. Tak pak tady ještě nějaký video, jo, to v kolika snímám, kolik to jde ven, to je Full HD, jak se to přepočítává, když se mění tento rozlišení, což se nemění, takže to vůbec nemá vliv. A FPS 60, aby to bylo jako monitor, takže to je v pohodě, aby to nemělo nějaký jiný typ. Protože když se tam nastaví D, tak to bude cukatější, anebo to bude cukatější. Tady jsou nějaký klávesové zkratky, nepoužívám. A jo, ty klávesové zkratky, já jsem třeba používal dřív, kdo ví kdy, hvězdičku na numerický klávesnici. Na zapínání a vypínání, nebo vypínání. Prostě něco na zapínání záznamu a vypínání záznamu. Jenže pak se stalo, že jsem hrál nějakou hru a ona chtěla zmáčknout hvězdičku. Já jsem si to neuvědomil. Zmáčk jsem to. A tím jsem si vypnul nahrávání. Aniž bych si to všiml. Takže od té doby radši nepoužívám tady ty zkratky. Potom je tady nějaký pokročilý nastavení. Priorita. To je dobrý asi na normál, protože když to nastavíte na vysoký, tak ten nahrávací program bude žrát moc procesoru a bude vám cukat hra. Video, tady mám DirectX 11, možná bych mohl zkusit experimentovat s 12, jestli to půjde tam přepnout potom, když to vypnu. Protože někdy já to hraju vždycky v tom náhledu toho obrazu a na celou obrazovku a ono mi to často cuká. Takže nevím, jestli by to šlo tímhle nějak vylepšit. Tak tady zapisování, jak má vypadat soubor. A tohle už jsou takové maličkosti, jo, to už by mě nemuselo vůbec zajímat. A hlavně já jsem tohle to vůbec neměnil tady. Tady je hlavně důležitý nastavení to video, audio, output, případně ten stream. Jo, tady tohle už jsou takové maličkosti, do kterých se vůbec nešahal. No, takže to by bylo všechno. To se odsunu pryč. Dopiju poslední. No to by bylo všechno. Takže co se týká vína, tak řekl bych, že takový normální, no nic moc. To, co jsem měl předtím minulé, to mi přišlo lepší. Nemělo vystřelovací špunt. To je asi jediná nevýhoda, co mělo. Ani nevím, co to je, takže se na to budu muset podívat, koupit si ho ještě jednou a ochutnat, jestli náhodou to nebylo nějakou jinou konstelací. Ale nevím, tak jako normálka, no, tak já nevím. No a příště, až bude 600 odběratelů, tak to zase oslavím nějakým takovýmhle rozhovorem, pohovorem. A minule jsem říkal, že budu furt navyšovat ten level
toho vína nebo toho alkoholu. Ale úplně nevím teda. Protože předtím jsem měl víno se šroubovací zátkou, nejlevnější, šumivý teda, protože úplně to bez nešumivý, to už by bylo moc na mě. To bylo fajn. Teďka jsem zvýšil level na šumivý víno, který se dá vystřelit. Ten korek. To bylo podle mě horší než to minulý teda. A příště bych chtěl teda ještě zvýšit laťku. Jenže zvýšená laťka znamená koupit si už pravý šampaňský. A to už je minimálně za 1000 korun. Což úplně nevím, jestli se mi chce vyhazovat. Jako chápu, že na té podpoře, co vy tady podpoříte, ty platformy, ze kterých se hraje, nebo hru na přání a podobně, tak by se na to asi ušetřit dalo. By na to asi padlo všechno teda, jako ve skutečnosti. Ale úplně nevím, jestli má smysl vyhazovat 1000 korun, protože já vůbec nevěřím tomu, že to bude nějaký rozdíl. Jo. Podle mě to bude úplně stejný jako tohle. Jako mě takhle chutnat. Jestli to má vůbec smysl, no. Ale asi aspoň bych mohl říct, že po prvý životě jsem ochutnal pravý šampaňský. No. Ono podle mě, já jsem si o tom někdy něco četl, ale moc mě to nezajímalo, takže si to moc nepamatuju. Že pravý šampaňský se jako rozlišuje podle toho, že bylo někde na nějakém určitém místě sklizený a tam vyrobený nebo co. A proto je to pravý šampaňský. Jo. Takže když vy uděláte úplně to samý, akorát že jinde, tak najednou to není pravý šampaňský a stojí to 150 korun. Ale když to uděláte to samý tam, tak je to najednou za 1000. Takže nevím. Ale asi bych to ještě zkusil. No. Takže příště pravý šampaňský si dám. Až bude 600 odběratelů. Předpokládám, že to bude chutnat úplně stejně a nepoznám rozdíl. Akorát vyhodím 900 korun navíc. Ale tak jako zkusit se to může. Nebo musí. No, no nemusí, ale může. No. Takže zkusíme to. No. Tak jo. Takže příště se uvidíme u Gran Turismo 5, to už mám natočený. A pak samozřejmě to, co jsem vytočil jako další hru, kterou budu hrát, což už nevím, co je. Já si to vždycky píšu, abych věděl. To ještě natočený nemám. Jestli si vzpomenu, co by to mohlo být, to si asi nespomenu. Na Amigu je to něco. Je to něco na Amigu, myslím. Ale co to je, to teda nevím. Takže aspoň myslím teda. A nebudu se na to teďka dívat. Mohl bych si teďka tady to minimalizovat a podívat se do textového souboru, kde to mám napsané. Ale nepodívám se. Ať je to překvapení i pro mě. Takže příště u další retrohry po tom Gran Turismu se uvidíme.